Golden Axe 3 je hra na Mega Drive a já jsem opravdu zvědavý, jak to bude vypadat. Jestli to bude dobrý nebo špatný. A já jsem si to tady nevybral, takže Golden Axe 3 odstartovat a ještě si musím nastavit ovládání, protože minule jsem si ho předělal z ovladače na něco jiného, takže mi to nebude fungovat. Takže já si tady dám config. Ovladače, klávesnici přepnu na gamepad, mělo by to být. To vypadalo jako postava z Golden Axe 2. Takový malý intříčko bez příběhu. Nějaký posunutý obraz. Ne, to je tak normálně. To je takhle nakřivo. No sakra. Takže start. Pro jednoho, pro dva, anebo proti sobě. Zajímavý. Co tady máme za volby? Obtížnost normál, hard, takže normál. Ovládání, magie, útok, skok. A nějaký testy, takže dáme si to pro jednoho. Ježíš, co to je za hypnotický pozadí? Tak co si tady můžu vybrat? Chlapa, ženskou, cože? A nějaký takovýhle obludy? A co ten trpajzlík, toho si vybrat nemůžu. A jsem za něj teda nikdy nehrál. Jsem hrál za chlapa nebo za ženskou. Myslím, že za chlapa. Tak jsem chlapa. Vypadá to zajímavě. Tak. Teď jsem byl propuštěn z nějaký zákeřný nepřátelský kletby. Takže tímhle tím ho nasekám. Zabiju. Ne, magie se hází tady křížkem, tak to je blbý. Jsem si všechno vyplýtval, ani jsem nevěděl, kolik jsem toho měl teda. Jsem si nevšiml nahoře. A kolečkem se skáče, no to je takhle přes ruku blbě. Jsem si měl nějak předělat, nejde to ještě tady předělat, nejde. No, tak to budu muset přežít. Ale vzadu se hejbe nějaký písek. Co to má znamenat? Tekutý písek nebo co? Druhý nepřítel. Tuhej nebo ještě přijde? Přijde. Teď už nepřijde. Ale přijde někdo jiný. Výskok, zásek, přehoz. No zatím to vypadá docela dobrý. Akorát proč mám ten meč takový divný? Takový dvoustupňový. To ostří. Ale prdělové, dejte se magii. Proč jsem tam? Já to musím ještě sebrat. Seknutím. A tohle je jako co? Tenhle ten šnekoještěr. To si vemu. Dejte to sem. Jak to útočí? Vystrkává to nějaký divný jazyk. Nebo co? To je ošklivý. Ačka, ale když vyskočím, můžu útočit? Ne, můžu jen skákat. No, že by to bylo nějak extra účinný. Takže už třikrát, čtyřikrát musí spadnout, aby bylo po něm. Ženský, to byly nebezpečný. I když možná si to pletu. Ne, nepletu si to. Ježíš, zase. Jo, sakra, nech mě. Myslím, že tam... Já si to pletu s něčím. Ženský se sekerkama. Byli v Golden Axe 1. Co to děje? Protože ve hře Knights of the Round jsou taky nepřátelé se sekerkama, taky nepříjemný, ale to nejsou ženský. Jo, takže my se tady povezeme. A já ho schodím dolů. Padej. Ne, na druhou stranu si měl padat. No tak umřeš, no.
Mohl si krásně spadnout. Počkej. Tebe, kletem. Nestát mezi nima, to ne. Ještě bych se měl moct nějak rozeběhnout. Dvakrát k němu. A nabodnout ho. No to zabilo. A teď tě schodím. Ha, to je sranda. Musíš si ještě. Zvedni se. Ženský? Jau. No, oni jsou opravdu zákeřní. No zatím nejhorší nepřítel. Jak to, že tentokrát jsem jí hodil rovně a ne za sebe? Tak někam jsem dojel. Stávej, ještě jsem s tebou neskončil. Tak. Ještě žiješ. Takhle stačí napíchnout dvakrát. No, tentokrát se tomu vyhnul, ale... A tu hej. Mám dvě magie, to asi není moc. Hele, když o tom mluvíme, tohle bude životnost. Ježiš, já dělám nějaký krytí. Stůj chvíli. Tak, už si chtěl zvrhat, že jo? Čekat, jo. Zmáčknout a dozadu. Je krytí, ale nemůžu to držet furt, že ne. Můžu? Aha. Zajímavý. V Knights of the Run to nemůžu držet furt. To můžu držet asi vteřinu, ani ne. Pak se zadejchám a nemůžu se chvíli hejbat. Počkat, když to umí tohle, tak to musí umět i něco jiného. Aha. Seknutí dolů. No to je asi všechno. Ještě takový to zapíchnutí ze zhora uměl. No to tady asi neumí. No. Jen takhle jednou seknout, to je všechno. Jo, umí. Musím dát zase dolů a zmáčknout. Najednou. Ježíš, to bude boss. Zahodil jsem ho. Použil jsem ho jako... pytel šutrů, který jsem mu hodil na hlavu. Teď se tady nemotej, teďka se tady porcu tyhle ty. Jo. Já ho mlátím a když dám doleva, tak ho přehodím na tu stranu. On se bude určitě taky rozbíhat, kdybych ho nechal. Že radši on to vykryl. Radši ho nenechám, počkat, já ho zmasím. Bude účinnější, než ho tady napichovat. No, jsem myslel, že ho budu masit díl teda. No, já ho takhle napíchnu. On se ale rozeběhne, já to tuším, já to na něm vidím, že se chce rozeběhnout. No, takovou dálku jsem ho zapích. Kdyby bylo dobrý, kdyby ukázal někde nějakou životnost. Tady dole je nějaká modrá čára, ale to je asi nějaký kasy, no to je jenom nebe. Já můžu jít nahoru, aha. Ale teďka spím. Mě okradli. Já si to beru zpátky. A dej mi ještě jeden navíc. A nebo ještě, že jo. Když chodí strašně rychle a než tam dojdu, tak mu nevčudu. Hezky, mám velkou magii. Skoro max. Taková pěkná mapa. Akorát nevidím, kde jsem. No. Hroby. 4 hroby. Skoro 30 jsem nahrál, to je hodně. Level F, to je asi jak dobře hraju, je asi špatně. A, B, C, D, E, F, to je 6. Ačko bude určitě nejlepší. Hele, tam jsou nějaký hieroglyfy. Mě namlátil břichem. Počkej, kdyby se mi povedlo se rozběhnout, tak bys viděl. Tak, tam už někdo čouhá. Tohle to bych chtěl taky zničit. Počkejte, nechte toho, já to tady potřebuji vyzkoušet. To nejde. A ty jsi tady takhle zasek blbě. No. Co tam dělá tamhle ten je hodnej nebo zlej? Bude asi taky zlej, že jo? Tam něco žere nebo co? Počkej, když zabiju tohle, pak se s ním popovídáme. Co je? Zdrhá. Místo, aby mi pomohl, tak tam žere a pak zdrhne. Hele, bedínka, tam bude něco hezkýho. Zase ten břicháč. Útok břichem. Já nejsem teda moc akční, já jsem to rozbil. Teď mi to zmizí. Radši seberu, mám maximální magii. Protože já když sekám a chci jít pryč, on prostě musí dodělat to seknutí zase. Už taky známe z mnoha her.
A jakmile nedodělá to seknutí, tak já se nemůžu hejbat, musím čekat, dokud on ho nedosekne. Takže když potřebuji rychle někam zdrhnout, tak mi to nejde. A je, díra. Skákání. Dobrý. Kostra, vylepšená kostra, která mě chce hodit do díry. No a kdybych tady byl u kraje, tak se jí to povedlo. Mí sekají docela dost na velkou dálku, já to budu muset hodit. I když jsem si to mohl šetřit na bose, ale tady oni už by mě jednou sekli a bylo by po mně. No, tak to je pořádný tornádo. Doufám, že to zabije okamžitě. No, trvá docela dlouho. A jste mrtví. Jinak je to k ničemu. Jsem rozbil tu ceduli. No, proto. No, jenže jsem na pokraji smrti. To není dobrý. No, to je další díra. Takže takhle hodím tam a on půjde sem a spadne tam. Ježíš, on umře, to je blbec. Já jsem se mu chtěl smát. Co to dělá? Proč tam skáču takhle blbě? Tak, do díry. Jsi na blbý straně. Prdula sídlem. No, dal mi jenom jedno a hned zdrhnul. Ale tenhle mi dal dvě. Ale počkat, on seká takhle do vzduchu. Ale před chvílí sekal dolů a to asi jenom na toho nepřítele. Takhle sám nemůžu sekat jako ze zhora a dolů. No, můžu sekat jenom takhle dolů. No, to máme nepřítele, bohužel žádná díra, kam bych ho šoupnul. A mě šoupnul nahoru, hele, svázanej, osvobodím. On zdrhne, nepomůže. Ne, žádný skákání na mě nebude. Zabiju všechny najednou. Au, ještě žiju, to už vypadalo jako smrtelný pád. Tak. Tvej? Ne, tak teď. Jo. Jdu si nahoru, aha, tudy nemůžu nahoru. V nějakých hrách to jde, tady ne. Co je? Padej dolů, tady jsem já. Počkat, ale něco tě zabiju, tak tady vyzkouším na tohohle dole něco. No a teď zase seká takhle dolů, to je nějaký kombo teprv. Když tady seknu takhle dolů. Protože ho to netrefí. Ale on mě trefí. Jau, ty šmejde. Netkrej se, máchej na druhou stranu. Dobrý, jsi tu, hej. Bedínka. A druhá, no žádný jídlo. Tyhle mají zase černý trenky. Budou ještě horší než ty fialový asi. Hodím ho do zdi. Tak tamhle ten druhý se tam zasek. Už se odsek. Sakra, oni jsou skoro, oni jsou dost jako mimo mojí úroveň a stejně mě trefujou. Když to já je ne? A je kostra. Ale tam jsou asi nějaký zajáci. Jeden žrout a druhá se tam hlásí. He, to jsi nečekal, co? Jsem nečekal, já že ho netrefím. Tady nakuchám, oni mi tam ještě naběhnou. Jsou tuhý. No, tak jsem osvobodil sopka, hele. A je. Skamenělý. Ty jsou nějaký divný. To nejsou normální kostlivci. Já se bojím. Já hodím bombu, radši jsem tady nějaký obklíčený. Nevím, kolik jsem jich měl, málo. Asi tak dvě. Nějaká mlha jenom. To není tornádo, to je mlha. Jak to, že jsem nehodil všechny? Jo, takhle, já už to chápu. Ne, nechápu. Nebo to chápu. Vždycky jenom v tom čtverečku, kolik jich mám, tolik se jich hodí. Takže teď se hodili asi dvě. Teďka bych hodil jenom jednu. No, teďka hodím smrt. Jak to, že tam mám raz, dva, tři, čtyři ty znaky toho pohlaví? Jsem tam předtím měl jeden. Samý záhady. No, zase mě okradou, já jsem stejně ale nic neměl. Co to je? To nejsou skříci. Ty musím určitě sekat takhle dolů.
Jsou to skříci, ale jsou to nějaký zahrabaný, hrajou si tady na krpky. Škoda. No. A to mám jako 4 životy? Teď jsem byl tam nahoře u těch hrobů. Teďka jdu někam. Level E. Džungle. A teď jsem prostě viděl, že tam mám jeden ten znak, teďka mám 4. Vypadá jako životy, že to jsou. No, to se dozvím. Ale to je pěkná grafika. Ale fialovej toho znám. To neznamená, že tady bude machrovat. Au. Mě obkličujou, to neplatí. Dobrý. A ježíš ženský. Vždyť jsem už utíkal. Musím si dát takhle na jednu stranu, ale jako takhle úplně dopředu bych chodit nemusel, ono mě to stejně dál nepustí. 2 na jednou, to je dobrý. Je dobrý jako, že to nezaregistruje jenom tu jednu a ta druhá, že mi nedá po papuli. Tohle tady dlouho nebylo. Vyplazovací šnek. Já nepoužívám vůbec to bránění se. Sundej to. Já potřebuji být pryč. To je moje. Ne, oni mi nedají pokoj. No, můžu běhat i s tímhle. Tak vás tady zabiju takhle, i když budu obklíčený. Po něm? Je. Hele. Aha, musí slíst a sebrat to. No, ale zase nějaká ženská. Sakra, on mi zdrhnul šnek. Ježiš, ono už je po ní, zrovna když jsem se na ní připravoval. Co ty tady zkoušíš? Jdem na to, ne? Zabít. Ženská už se hlásí, taky chce domů. Tady bych asi neměl, jo, chcípla. Neměl takhle čekat v její úrovni, kdyby se rozhodla hned vyběhnout. Už mám skoro maximálku zase, maximální magii. No nejsou to životy, životy jsou tamhle to číslo, vedle těch magií. A tamhle ty znaky pod tou fotkou mám jeden znak. Zase, to nevím, co je ještě. A hele, nějaký boss. Ale to asi nebude boss tentokrát, to bude nějaký poloboss. Nežije nějak dlouho tenhle ten? Vždycky jsem mu přetáhl. Pojď. Do bojiště. Už umřel, co to bylo? Všechno na jednu hromadu. No to byla ženská, aha. Na mě skočí. Hezky. Počkat, on má nějaký delší jazyk tenhle ten. Ty dvojtej. Jak je to možný? Jako jediná změna na tom šnekovi je, že je zelený, že není modrý. To je jako ono, zelený mají delší jazyky. No všichni si na něj sedněte, když je můj. Pochcípali, můžu jít. Cedule. Můžu vybrat, jestli chci nahoru nebo dolů. Já půjdu dolů. Půjdu dolem. Nahoře bych mohl potom spadnout dolů a to by bolelo. Pojď. Tak. Vystrč hlavu. Já ti volíznu. A máš to.
Aspoň si tady krásně spočítám čistě, kolik ran do tebe jazykem vlak. 3. Kostra vylezla. Je, srdce. Vylezla ze sudu. No plno. Oh. To jsem si měl vzít, až když ho zabiju. On ale nebude umět chodit na to, že jo. Na šneka. Ne, ale vyhodí mě z něj. Splaší ho. Co to je za blbou kostru? Ještě taková vošklivá, to není ani člověčí kostra. Co to je? To vykryl. To je horší než ten velký rytíř. To pajzlík. Má maximálku. To jsem teda to moc nevychytal, když jsem si vzal plnou životnost a mám zase půlku. Pojď. Tak, jsem ho podsek ještě. Zelený ženský, ty už znám. Mě obkličujou. To ti nevyšlo. Au, tohle už ti vyšlo. Jau, co dělá? Tak teď já zase. My si to vyměnili. Ty ustěši, no ale že by tady bylo nějak moc různých nepřátel, to se taky říct nedá. Ale tě hodím takhle na něj, ať jste tam na jedné hromadě. On umře klidně. Ten letěl pěkně vysoko, až do hrobu. No, vypadá hezky tenhle. Doufám, že se nedostane ke slovu. Au, dostane. Já na něj nechci používat magii, nebo bych měl. Už se natahoval, asi bych měl. Jau, tak teď už musím, protože mi ji natáhne a je po mně. Takže mu tam hodím zase ten maximální vír. Nebo tornádo, nebo co to je. Ono to spraží. A doufám, že to byl závěrečný boss. Že jsem to nevyplejtval na nějakého lesního muže. On to přežil. Tak to není dobrý, tohleto. Tak to je rozhodně boss, teda. No už je tu, hej, hurá. Uf. Životnost mi přineste radši. Než magie. No, jsem na pokraji smrti. Tak kde pak budu teď? Jsem byl na nějaký té cestě. Chtěl jsem v nějakém baráčku. Taková vesnice to bude, ne? Krvavá ulice. To vypadá vymakaně. To mají dlážděnou cestu. A zase tenhle starý známej. Ani mi nedoplnili životnost. Skřítka mi neposlali s Kejtou. A teď mě zapíchneme, jo. To už se nedalo nic dělat. Je to takový neakční to ovládání, jo. Já jsem držel doprava, proč ho to tam nepřehodilo? A teď ho to přehodilo a on mě přerušil. A zabil. No, to je dobrý teda. Už se nezvedej. No. Teď jsem chtěl zalíst do těch dveří a ona z nich vyleze nějaká ženská. No, tam jsem ho přehodit taky nechtěl. Au. On ale umřel. No, tak je to dobrý. No, tomhle se snad nedá vyhnout. Jau, sakra, nech mě. Ačkej, já ti čapnu. Za krk. Nebo tě takhle kopnu. Neumírej. Ona umře, ještě jsem si to s ní chtěl vyřídit. Jsem se mi chtěl takhle zalíst a zjistit, že to nejde. A ona z toho vylezla. Ne. Ona jsem se vrátil do tého rány, no, protože tam číhal ten fialovej. Ona si to přehazuje kam chce. To přijde, že když držím nahoru, tak toho to přehodí na druhou stranu než sem. No, tak jsme všichni jsme tam dopadali.
Jde ještě zleva? Nejde, ne? Už umřel. Čekat, já to mám nějak úplně potichu. Vůbec nic neslyším, teď už je to lepší trošku. Fialový ženský, no tak to bude zlý. Musím na dálku. Si dojdu tady na konec. Au. Ne, skočím přímo mezi ně, to není dobrý. No jau? Já na ně asi hodím bombu. Takže to byla dvojková tohleto. Tak bych mohl hodit ještě jedničkou, tak já ji hodím. A to je taky tenhle efekt. Tak jak jsem hodil tu mlhu předtím, to bylo teda větší ta mlha, jo. Tak nevím, jak to teda funguje. Já jsem myslel, že když to má teda tři efekty, když to má ty tři obdélníky. A moc účinný to teda není, když oni furt ještě žijou. A je. Už je tady zase tenhle. A toho už znám. Zabít. Nebo kličujte mě. Tak už jsme tady jenom my dva. To nebude boss. No ale tu hej. Tak, žrádlo mi dejte. Ne, nedaj. Ještě mě tady přetáhne kopím. Možná. Ne, nakopne mě. Já jsem si šel tady míru milovně jenom sbírat věci a vy mě tady zabijíte. Podseknu nohy. Tak. Ještě žiješ. Ta divná barva dole a nahoře je divná. Hele, jídlo. Dej to sem. Kejta, tak. Ne. Potřebuji nakopnout, nezbírat, nic nedělat, nakopávat. On už nic neměl. Nakopnu dvakrát, on nic nemá. Červená ženská. Au. Opravdu na dálku ji musím zabíjet, protože... Teď se mi to vymstí, když tady budu. Asi takhle u ní furt. No, se mi vymstí. Nevymstilo, hele, ona nemáchla. Ona jenom radostí vyskočila. No tak máchla teď, no. A tu H. Červenej. A černej. Oni jsou oba černý, akorát, že... Teda v oblečení mají barevný. No takhle by to šlo. To všichni mrtví jste. Zase si mám vybrat, kam chci. Nejdřív to tady rozmlátím a půjdu zase dolů, abych nemusel padat dolů. A hle, tam jsou sudy. To chci. Magie, no a tahle už je navíc. Já si teda teďka nebudu brát, protože třeba ji tady hodím. Kdo ví, co se tady bude dít. No, trošku mě tady obkličujou. Tím si s tím teda poradím sám. Tak, jsi tuhej, takže tohle už na něj házet nebudu. No tady ta grafika už je zase trošku horší. Tady na ty je hodím, tyhle nemám rád. Takže maximální magii vyplejtvám. I když bych si to asi měl šetřit na toho bose. Kostry jsem neměl rád ani v jedničce, no, kor, černý. A buďte mrtví. Tak, jak se mi to líbí. Pak máme tady jídlo a dvě kostry, ale ne, to jako kdybych to nerozbil, tak oni by nepřišli. Sakra. Počkat, dítě, já si jenom jdu, míru milovně, necháš mě bejt, sakra. Dobře, chtěl jsem tě nechat žít. Tak, trochu osprchuju. Teď je dodělám. Škoda, že tam není někde nějaká díra, kam bych je naházel. Ještě přijde tam ta, ne? Nebo už je tu já?
nějak nechce líbit, že by byla hned vloponí. Dobře, co je tohle? Někdo se tam plazí, jávu. Tam se něco plazilo a on mě hned nakol. Nebo to byly ty nohy, co tady toho druhý... Jáu? Takže vy budete nakopávat. No bohužel já s váma nic neudělám, já jdu pryč, já tady nebudu. Jenom procházím. Jak to, že on mě zabíjí a já jeho ne? Ten s těma kopačkama, ten mě začíná štvát. Já se tady dobrovolně s nima obklíčím. Oni toho nejsou schopní, ale já to udělám za ně. Nakopávač. Co to je za nakopávač? No, konečně začínají umírat. Co je tohle zase? Kung fu ženská. Ještě lepší. To bude boss. Jau. Si pletej s nějakou hrou? Jinou ne. Kung fu tady dělat na mě. Tak, to bylo dobrý. No to vykryla. Máš krátkou nohu, prosím tě. No, to bylo dobrý. Už to radši zkoušet nebudu. Buď normální. Ne, není, je to asi boss. Kdyby byla normální nepřítel, tak už je mrtvá, že jo? Sakra, není. To budu mrtvý já. Mám ještě život dobrý. Teď je tuhá. Oh. Díky. Buď opatrný, nepřátelé tady okolo jsou velmi silní. Ona byla jenom posedlá. Jsem jí zmasil a tím jsem jí zachránil. No tak z něj vykopu a ono on sem chodí krást a má v batohu jednu flašku. No, co to je za zloděje? Takže teďka budu někde. Proč mi tam neukazuje? Nebo mi to ukazuje, to nevidím. Teď budu na lodi. Level D, D, 4. Cesta do hradu, na lodi. Takže tady se se mnou všechno bude houpat. No, tam jsou nějaký zničený lodě vzadu. Vypadají, že jsou zničený, no tam je nějaká potopená, jenom stěžeň kouká. No, ukažte, co vy tady zkoušíte. No, na mě nedošáhnete, já na vás, jo, tak se mi to líbí. To bych dovolil, ale v obráceně ne. O co chodí ze zadu? Přijde někdo? Přijde. Ale zase žere. Tady furt všichni žerou. Pojď sem. Za prvý mi to dej a za druhý tě zabiju. Málo. Sakra, já se potřebuji nažrat, ale opravdu. Ty jsi moc nízký, já tě netrefím. Počkat, takhle bych ho mohl trefit. No, on si do toho skočil sám. Ježíš, další. Co? Volá někoho. Posily. Au. A pomohlo mu to. To je blbý. Poslední život, do prčic. Tam jsem úplně seběhnout nechtěl, ale když už jsem tady, tak ho tady dodělám poctivě, žádný triky. Jo, on nechcí. Je to, že po jedný ráně upad. Ne, teď jsem se chtěl krejt. Ne, asi nemám zkoušet nové věci. Ono se mi to nekreje. Ježíš, tyhle na... Ne, to nejsou. Nebo jsou to nakopávači, že jo? Jo, jsou. Bohužel, jo. Tam jsou nějaký sudy, ale počkat. Bude magie, kterou si stejně nevemu. Ne, on se tady teď se kreje úplně blbě, když nechci. Tohle, aby rozbil, to ne. No, má málo. Jsem ty původně chtěl si vzít magii a hodit to na ně, abych tady s nima měl klid. Že mě to nějak vyrušili.
co tam zase má zapichuje s tím mečem. Já už jsem hodinu dával dolů, že chci utíct. On mi stejně na mě skočí, nic to neudělá. Ale tyhle ty, počkat, co kdybych šel dál, nebo mi to nepustí. Ale někdo jde, tak teďka bych to mohl hodit. Všich je tady dost. Mlha. Ženský, zhebněte. Jo. Tohle už dodělám. Tak. Vyčištěno, dobře. To jsem použil dobře. A starý známý a dvakrát dokonce. Prčíc, já jsem chtěl se rozeběhnout, nech mě. Tady nemůžu si hrát na nějaký čestný boj. A málo a nula životů. Dívím se, že mi to vychází tohleto docela, tohleto rozebíhání. Jak se plazil pryč. Ale nevím teda, proč oni tady dělají nový animace těch lidí. Jakože třeba tam žere, úplně zbytečná animace, že žere. Nebo že se někam plazí. A proč místo toho radši neudělají úplně novýho nepřítele? Tady pořád zabijím dokola hlavně tři. Teďka zelený, zase akorát barvy se mění. A zelený velký rytíř. To ti nesluší, když pad do žabince, ne? No, nekrej se, sakra. Já jsem mu to poradil. Že to nemá být tak lehký. On se teďka začal krejt. Jsem si asi neměl brát to srdce hnedka. No, co s tebou? Budu muset jít do čestného boje. A smasit tě takhle, tak. Pojď blíž. No, není úplně blbej. Nic nevydrží a o jednu seknu, on letí 10 metrů. Pojď sakra sem, ať na tebe vidím. Dlouho ještě bude žít? Mí na tách. Ne, on... Já nevím, já to vyslovím. Do té doby to na všechny fungovalo. A jen co řeknu, že je to divný, že to na všechny funguje, tak už to nefunguje. No ale vůbec. Vůbec ho nemůžu napíchnout. Tak nebudu bojovat takhle se za obrazem. Mrtvej není. Tohle to možný. Teď je tuhej. No, byla práce teda. Když tady vás je, tak asi trošku vás umeju, jste dost černý, byste prokoukli. Ženská je černá, tady všichni zčernali, čím jdu dál, tím jsou černější. No jo, to je jediný, co umíš, skákat a... Počkat, já vůbec neskáču a nedělám tohle. No, teď jsem to udělal moc brzo. Jau. Jsi šmrtvej. Budeš taky. Ještě žije. Dítě to taky osprchovalo, jak to, že je tak živá moc. Aha, to je dost. Mám si vybrat, jo. Jo, do dveří. Aha, já myslel, že mám jít někam dolů. Takže já půjdu asi spodem. Abych to měl všude stejný. Ty je si někdo přivázaný. Ty vypadají docela moderně, tyhle lidi. Jeden má džíny.
No, takže vy máte zase bílý. Hele, tady už to se to zase zesvětluje. Já ho netrefím, on mě, jo. Podvod. Já jsem ho osvobodil. No, to je pěkný, ale to tady musí vyplejtvat. Nesu s sebou jednu flašku, mě to zatěžuje, tak to tady vyleju. Tak, praštěj sebou. Co tady točí? Tak, ježiši, já už jsem chtěl osvobozovat. No, tyhle vypadají sice hezky, ale vůbec si nemám rád. Mňau, no a teď mi to oplatili oni. Když on na mě vyskočí, tak já hleda, že bych to vykryl, jenže to krytí to... No tak to... Nemůžu stihnout. Nechte mě, se tady jenom někoho osvobodím. Ne, povedlo se mi to. Tak, aspoň jeden by mohl cítnout, ať pořád nejsem mezi nima, ne. Ne, nemohl by. Nemám manu. No, konečně. By mi stačila jedna rána, je to možný. Tebe osvobodím, prosím tě. Tebe taky, to tady akorát zdržuješ, zpomaluješ výpočetní výkon a pak mi to nejde. Au. Tohle asi už nedám. No jo, tak já tady mám práci a on mě ruší v tom kombu. Co ty? No, to jsou ještě ty krycí, no. Hele. Akorát to schytal. Sakra, co teď? Co s nima? Mi stačí jednou fouknout. Všechny nahromadu. No jo, tak to nejde, oni pořád jdou ze zvobou. Hele, já si žiju, jak to? Mám život, jo, když jsem měl nula. Co to znamená? No a teď všichni umřou. No tohle. To ještě není konec. Je bedna. Tokrát si to... No teď je tady život, tak já umřu. Oni hned umřou potom. A pak mi sem dají hromadu jídla. Zákon schválnosti. Nesmím se jich bát, au. Čekat, co když to vykryju? To nejde vykryj, když on je blízko. Já nemůžu dát krytí. Dělej, zkus něco. Aha. No, dělá se to hrozně blbě. Mám plnou životnost a teď tady na schvál nikdo nebude, tady někdo. Ale novej nepřítel. To vypadá na bose, takhle divně, uprostřed lodi. Se mi nezdá. Ale se asi nedozvíme, protože mě tady zabijou. Tyhle ty krycí zelenáci. No, to je nějaký kung fu pták. Jau. On neumí nic jiného než kung fu nohu. No a teď se kraje křídlem. Nedošáhneš, co? Au. Ale chvíli nedošáh. Zrovna jsem řezal do tohohle blbouna. Nevidím to dobře. Počkat, já mám ještě nějakou magii. Ohodím. Osprchuju. Aspoň jeden ten zeleňák umřel, ale to bych chtěl moc. Tak to bylo dobrý. Jsem si říkal, že tentokrát zkusím na něj zautočit, než se zvedne. To nebyl nejlepší nápad. A po druhý to nebyl o nic lepší nápad.
Tak ten se se vším kreje. Hele, já mám ještě jednu. Tak ještě jednu hodím. Tak to nevím teda, co s tímhle. Asi jsem si až jsem měl našetřit maximální manu. Hele, co napích ptáka? Se vraštěli oba. Jeden chcípnul. Jasně, no, nohu ze vzduchu ještě se tam vyzkoušej. Když už ho mám na lopatě, jau, tak mě tam ruší ten pták. A zase bude obkličovat. Vypadá, že když toho ptáka překvapím, tak není tak strašný až na to, že mě teďka zabil. No. A můžu se připojit, takže já se připojím. Jsem docela daleko, jak se připojuje. Klé. Osprchuje. Je otázka, do koho mám se snažit sekat, protože když budu sekat do ptáka, ten bude mít ale větší životnost. Když budu sekat do toho druhého, ten se bude asi víc krejt. Co to má znamenat? My se tady vždycky srazíme. No co to je, sakra? No ale furt lepší, když padáme oba, než když padám jenom já, že jo? Co to? Hele, oni upadli sami. Jo, já jsem zabil ptáka a on teda chcípnul i ten druhý automaticky, aha. Dobrá práce. Ale nebude to tak jednoduchý příště. Jak to, že žije? Jak jsem jídlo. Oni mi ho zase sebrali. Oni mi ho berou. Ty parchanté. Co to je za šmejdy? No, si to nevím prostě. No co s nima mám dělat? Já nemůžu běhat nahoru dolů. No a než tam doběhnu, tak oni jsou včudu, co se měl být. Teď jsem byl na lodi a teďka jedu tamhle nahoru do toho hradu, že jo. Takže ještě pod hrad. Nebo do zámku. Level C, no a už jsem se připojil, sakra. No jo, kopáč. Ne, ty jsi šedivej, ty bys měl být v pohodě celkem až na to, že mě teď chci zapíchnout, jau. Vlastně nemám žádnou manu. Teď jsem držel doprava a on ho přehodil doleva. Tak já nevím, jak to funguje. To ještě neumřeli, ne? Protože mě to pouští dál. Tak budeš se krejt. Nechti, abych na tebe zkoušel nějakou novou taktiku. Ježíš, když on je za obrazem, proč nemůžeš být normálně tady v prostředku a bojovat jako čestnej rytíř. Já taky nemám štít. Zahoď. Brnění taky zahoď. Bylo nejlepší. A pak to bude čestný. Já ho nezabiju snad. No konečně jsem prolomil ten jeho blok. No počkat, ten spodní útok ještě můžu na něj vyzkoušet, jestli to k něčemu bude. Jsem ho zabil? Ne. Ale zranilo ho to. No tak tentokrát už se poučil. Tak. Dej, Varo, jak dlouho bude žít? Já ho jenom čapnu. Já ho zkusím čapnout. Já bych musel vědět, jak se to dělá, že? Já jsem myslel, že on ho chytne sám. Ale asi se u toho musí mačkat.
No to je dost. Už mě skoro zabil. Ježišmarja, malej černoušek s červenýma trenkama. Tady zařvu. To se do toho ještě nevložila ta ženská. Podle mě, ale nevím, jestli je to účinnější, to sekání, než jenom to napíchnutí. No. Žrádlo. Další. No, ježišmarja. A konečně normální draci. Jau, ono to jelo po zemi. Je to sem, nevím, s tím zacházet, takhle se to dělá. Zvláštní. Tohle nebude dobrý. No, sice zajímavě efektní, ale ne úplně nejlepší věc. Ten drák, no. Tam ten byl lepší, ten lízací. On zase na mě skočí, no, to už jsem viděl dopředu. Ještě jsem ani nezačal foukat a už jsem viděl, co se stane. To s ním ani netrefím. Tak ještě, že mě sundala, protože s tím se nedá nic dělat. Blbej drak. Pěkný, ale blbej. Co jinýho by tady mohlo být, než tlusťoch. A oštěpák. No to není oštěp, to je ten. No je to kopí, no. Padej dolů, kam patříš, ty taky. Pojď sem, já tě tam šoupnu. No, jsi radši umřel. No a tak tady si seberu něco, co okamžitě vyhodím. Tak. Dvakrát sprchu použiju, protože tady s těma třema kostrama tady blbnout, to se mi moc nechce. Tak. A teďka je musím dodělat. To dodělají spíš oni mě. Jo, přesně tak. Ale jednu jsem aspoň sejmul. Když dodělá to kombo, tak já se nemůžu hnout. Hej, dobrý. Další soudeček. Další magie. Tady to hodím taky. Hlavně se bojím těch koster. Ty rytíři nejsou tak hrozný, ale zase se hrozně kryjou, takže je to otrava s nima. No. Nikdo neumřel. Jsem si nevšiml, jestli tato kostra tam byla od začátku, nebo je to furt ta jedna, kterou tam zabijím. On chcípnul tam ten, no. Vypadali teda nebezpečnějc. A vím, že jsem je sice dvakrát odsprchoval, ale úplně jednou flaškou jenom. Dvakrát. Tady je nějaký lustr, který mi chce spadnout na hlavu. Co hejbe? Jo, aha, na tom byl nepřítel. No jo. Ne, to jsem nechtěl udělat. Tohle jsem chtěl udělat, ale já s ní, ne ona se mnou. Dobře, dobře. Ty uhni, tady překážíš. Vemu to takhle jednoduše zase. Tak.
Dobrý. Nemám žádnou magii, to není dobrý. Tmavě fialový, nebo co to je za barvu? Rytíři. Se budou bránit, to je jasný, ale ani nemusím zkoušet je tady napíchnout. To jsou nějaký slabý? Co to má znamenat? No, co to je? Tamhle zase vylezou z těch obrazů, ne? Minule z toho lezly kostry. Z toho vylezou zelený ženský. Určitě jo. Tam nebudou jen tak. No jo, a červený ženský dokonce změnili barvu. No, tak mě hned práskne. Co to tady budete zkoušet? Nevíte, kdo já jsem? On je ve mně. Tak. Já jsem se krásně kryl na druhou stranu. To skákání vůbec nevyužívám. Musím využít. A. Asi nebude moc účinný. Ale docela. Někdo chcíp. Ale docela dobrý. Takový zásadní krok. Červený rytíři a díra. Jau. On je odrazil na toho druhýho. Jak to, že tam nespát, to je škoda. Jau, jau, au. A je po mně. Taková krásná děura. Do toho přece chceš spadnout. Tak. Ježíši, já jsem šel za ním, on se mi tam rozeběh. To snad není pravda. Teď jsem skočil přímo do rány. Padej. Už tam nejdu. To není možný. Tamhle je soud. No, tady zase někdo bude vylejzat z obrazu. Jídlo. Druhý jídlo. No, tak tady bude boss. Je mi to jasný. Tady ještě čekáš, že něco máš. To dej. Dvojboss. A čtyři ruce má každý. No. Au. A se mi nedali tu díru. No, jasně, se budu krejt na druhou stranu. Au. Co to je? Dobře, chtěli jste to. Hodím mlhu. Tak, teď ho tady napíchnu, protože... Dobře. Já vás naučím. Když mě dáte tady tu otočku, tak hodím speciálku. Takže se hezky vycvičte, že to nemáte dělat. To, že už žádnou nemám, to už říkat nemusím. Jau, tenhle se nenaučil nic. A tamhle mám ještě... Ten se taky nic nenaučil. On mám jídlo. Ne. Není tady dole náhodou díra, kam bych mohl ještě spadnout. A stihnu ještě dřív umřít. Nebudu to zkoušet radši. Jakže má tu hnátu tak dlouhou. No, ani to jídlo mi nepomůže. Ani ty magie nic. On začne točit. A na začátku mě netrefí, ale pak jo. Au. Jsem tuhej. Připojit. Tři kredity ještě. Dobře. Tak tady proti tomu nevím, jak se mám bránit. Možná... nevím. Naběhnout na něj nemůžu. Ale takže bych se kryl. No, dobrý, no. Tak to dopadlo takhle. Jak on to může vědět?
Má moc rukou, co dělá, idiot? On mě umlátí normálně. Mě chytí jak Goro a zbylejma rukama mě umlátí. Nebude to už nějaký závěrečný boss. Nějaký tuhý se mi zdá. A teď je úplně blbej. No, se nechal domlátit jak lama. To nebude závěrečný boss. Toho asi neuvidíme. Je, tady je krásná děura. Ještě že mě zastavil, už jsem tam skákal. Takhle jak tam šel ten tvůj kámoš, tak tam půjdeš ty. Blbec. Tam couvnul. Co to je za město? V celém městě je jedno okno. Druhý. Červený. A tady není díra, to je pak nuda. S dírou je největší sranda. Tak, na jednu hromadu pěkně. Au, já zas na druhou. Cože? Malej tlusťoch fouká plameny. Co to je za novinku? Já bych se ho začal bát ještě. No. Co je zase tohleto tady? Kde se to tady vzalo? Novej nepřítel. Nějaká krysa chodící. Chodí všechny krysy, že jo? Ale po nohou. No to taky vlastně chodí všechny krysy. Po dvou nohou. Au, to bolí. Dáme si pauzu. Pěkná kopačka. Musím uznat. Tak, teď už ti to nevyšlo, co? Hm? Jau, nemusíš to furt na mě trénovat. Už jsem jednou uznal, že je to dobrý, ne? Tak, ještě jedno sprchu. No, tady to začíná být horší na ten styl toho boje. Počkat, já jsem... Tohle to jsem říkal, že budu dělat. Nepomohlo mi to. Ale zatím mi to neublížilo ani. No, jsem nechtěl. Dobrý, že při tom skoku se to dá ve vzduchu krásně ovládat, líp než na zemi. Doleva, doprava, kam chci, kdy chci. Sekne okamžitě a i když sekám, tak si můžu hejbat furt ještě. No. No jo, to bylo jasný. Když už takhle vyskakuje, tak nejsi bůh darma. Není jsem chtěl skákat, zase místo toho seknul. Já jsem seknul moc brzo zase. A už by mohl zebnout. Už je tady nějak dlouho. Tak, chtěl si kopat a dostal si sekáčkem. A zase byl posedlej. Naštěstí se zpamatoval. S tvojí sílou bychom měli dokázat porazit nepřítele. Tak mi pojď pomoct, pojď se mnou. To je asi ten, kterýho si můžu tam na začátku vybrat taky. A když budu hrát za něj, tak tady budu bojovat proti sobě, nebo? Jak to bude vypadat? Takže teď jsme v tom hradě. Ne, to je zase nějaká brána osudu. Ježíš, zase tenhle, už se zase vidíme. Konečně jsi sem přišel. Ale nebudeš schopnej pokračovat. No, si ještě povíme, ty. Opeřená nádhero, pojď sem. Aha, co řekneš teď? Teď víc ležíš na zemi. Co jsi to tady mlel? Velkou hubu akorát? To je všechno. No. Machruje a pak re...
zobákem v bahně. Tohle se mi začíná líbit, tenhle ten vzdušný útok. Ono to zdržuje, i když já dopadnu. Tak na pár set milisekund se zaseknu, než můžu se pohybovat dál. Hrozně ruší tu akci. Takový plynulej skok, krásný, ale pak dopadnu a na chvíli jsem zmražený. Nebudeš na mě tím pařátem šahat. Tak. Už bys mohl dát pokoj, ne? Vidíš, že na to nemáš. No, je tu hej. A on byl taky posedlej. Jsem musel zmasit dvakrát dokonce. Ale to byl nějaký král. Co jsem to dělal? Princezna. Chci tě požádat o laskavost. Princezna je někde v hradu. Prosím, pomož. A sejme ho blesk. To bylo zajímavé. Tomu se říká smůla. Jaká je šance, že do vás udeří blesk? To je moc velká není. Ale že vás zakleje někdo? Někdo vás odkleje a v tu chvíli do vás udeří blesk. To je tuplovaná smůla. On to teda asi nebyl normální blesk, ale nějaký tady od toho zakletitele. Mňau. Dobře, chcete, abych zase vytáhl tuhle taktiku? Ten už chcípnu. Nechcíp, jo. Já jsem ještě nikoho nezapíhl ze zhora. Ukáž, budeš první. Takhle bych vyskočil a takhle. Jo. To bude určitě bolet mnohem víc. Já už mám zase nula všeho. No, on to vykryl, jak to? Jak je to možný? To jsem nečekal. Au. No, poslední dvě připojení. Já to tady umeju, na tom hradě je malý bordel. No, ono se jim nedá věřit. Jak to, že někdy jdou napíchnout a někdy ne? Tam ty zelený nešli vůbec nikdy. Ten už cíp napravo. Ne. Nedá pokoj prostě. Nekrej se! Jak tam přilít rychle. Ale je vás tady nějak moc. Někdo by měl už zaklepat bačkorama, nebo co to máte na nohou. Hele, on už zaklepal. Já nechci být druhý na řadě. Tohle bylo dobrý. Co tady zkoušíš? Se tady rozebíháš? Můžu jenom já. Aby stejně v reálu asi tady na ty nepřítele by stačilo úplně jiná taktika. By stačilo jim dost dlouho utíkat a oni jak na sobě mají hromadu železa, jak by se tak unavili, že by nemohli za chvíli nic. Pak bych jenom dodělal. No, takhle promakanýho bose nikdy nemají. Au. Bylo dobrý. Další je, že já na tyhle nemám žádnou magii. Ale tyhle skoky se zdá, že na ně fungujou. Au. No, jsem se tam zapovídal.
Já? To není dobrý. A to taky nebude hlavní boss, jo? Tohle je opakovaný Yoda. Au. Asi uděláme zápich. Vždycky, když už se do někoho začnu nějak sekat náhodou, tak přijde zezadu hned druhej. Do té doby jsou třeba na jedné hromadě. No, konečně, jeden už. A druhý taky. Už je napravdě boží. Zelený. Zelený nakopávači. A je tady o sprchu. Jo. Pravdě je, že oni se nedají moc zabíjet najednou. Jako dají, ale blbě. No, tady je takový boj stylem, že buď se netrefuju, a nebo se trefuju. A nic mezi tím. To moc nedává logiku. Tak, jak se tak poslouchám, ale je to ono. Kde je ten cíp asi ten jeden? No, teď už nic nemáte, ne? Jo, máte. Vy jste toho přinesli víc, vy jste mě poslechli. Od minule. Protože tady bude hlavní boss, tak mi dali maximum. Ne, ale tady jsou díry. To mi nepomůže, oni mě tam akorát schodí. To díry? On tam nejde schodit. A já taky ne. Aha, to jsem se radoval zbytečně. Nebudu tady mezi váma tady si hrát na votloukánka. V jedné straně takhle pěkně. Tak teď budu skákat já ale. To jsi nečekal. No. Ještě si stoupni. Ještě jsem tě chtěl zapíchnout. Co je tohle? Ježíš, tyhle ty boxeři. Na ty musím použít maximálku. Pak tam přijde teprve ten hlavní boss a ten mě dodělá úplně. Že ono je to ani nezabije, nebo jo? Mohlo by. Bych se nezlobil. Bohužel. No, tak tady na ty neplatí ani skákání. Vůbec? Tohle taky ne, na ně neplatí nic. Takže hleda přijít k ním. Ne. Tak já ještě osprchuju a pak jenom nevím, co s nima. Jestli teď neumřou, to je moje poslední šance. Hezky. Dobrý, už je tam jenom jeden, jo. Nebo jsou v sobě. Asi ne, aby nedokázali být takhle synchronně v sobě, nebo... Vypadají občas tak trošku divně. Jsou pořád pár chanti oba. Že normálně tady na ty se musí žádný taktiky a jenom je zkrátka usekat. Možná. Mám delší meč, než ty máš motání. No, ne, po něm. Nula životů. Ale modrej. Schodit do džoury. Co to jim vymýšlí? Do díry patříš. Ne. Na druhou stranu se mi to povede. A tam, kam chci, tam ne. Teď. Do prčic. To přeskočil. On tam hodil mě. No je tohle to možný.
Ty parchante, ty tam skončíš. No, spravedlnost, konečně, aspoň teď. Ten foukač mě tam chce hodit taky. Skoro se mu to povedlo. Takže ještě žije. Zase nula. Nula všeho. Ženský. Černý ženský. Tentokrát bílý ženský, ale černý. Černým oblečením. Nebo teda, no, nevypadá moc bílé. Poslední připojení. Počkat na ty platí přece skákání. Tak. Protože tohle na ní neplatilo. Teď skáčou jak jarmily. Tak. Vyléz, já vím, že tam seš. Tak. Dobrý. No, jsem si tady jenom tak pro srandu vyskočil. Au. Červený do sebe nechají najíždět. To bylo potom jednoduchý? Ne. Ne, to bylo jenom nějaká náhoda. To zapíchnutí ze zhora do hlavy, to je nebezpečný v tom smyslu, že ono mě to jako odsune k ním. A když já nechci k ním, tak už mám smůlu, to už ovládat nejde. Takhle by to možná šlo, asi tak 3 hodiny to bude trvat, ale... Nakonec by se... Au. Nakonec by to mohlo vyjít. Tak. Občas bych to mohl zkombinovat i s tím zapíchnutím. Ale tamhle ten... Musím hodit obranu. Teď se mi tam zamíchali a nevím, který to byl ten s tou nejmenší životností. Jeden z těch dvou nahoře, no. Furt všichni žijou. Už je tu hej. Au, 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 a je po mně. Poslední 2 životy. Jeden umřel, druhý umřel. No, zase mi dají životnost, když už jsem po smrti. Asi tady teda naberu manu. Tak to sem dej, to. Nebo já si to nebudu brát, třeba tady bude nějaký boss nebo něco. A pak se mi to ještě bude hodit. Ale tohle zrovna vypadá nějak posádsky, teda tyhle 2 nepřátelé ne. Ale to prostředí do celého. A furt se bojím tam dole, jak je ta bílá, jednobarevná čára. Že je tam, sakra, jsem to posunul pryč. Že je tam mezera, že tam můžu spadnout. Ale to je nějaký divný konec v obrazu jenom. Aha, to byla blbost. Nemám vůbec opouštět vzdušný prostor. To jsem nechtěl, já jsem chtěl jenom máchnout. No a nakonec to vyšlo. To jsem byl pomalejší teda než tlusťoch. Teďka. No konečně. A teďka tam bude hlavní boss, už ho vidím tamhle. Ježišmarja, co to je? Růžový rytíři. Hodím. Nebudu je tady nejdřív zabíjet a potom házet v obranu. To nezabije nikoho, to je mi jasný. Ještě můžu hodit 1. Jau.
No, co tu děláš? Za to jsem tě nafackoval hezky. Já jsem chtěl útočit i na toho hlavního, do prčic. Dobře, tak ještě osprchujem. Kdybych na začátku častěji používal tady to skákání, tak bych měl ještě třeba připojení určitě. Já mu do toho vlezu. No, vpadnu spíš. Nechte mě. Hele, jeden umřel. A přišel novej. Aha, tak těch je tam asi nekonečno. Dobře, tak jsem je zabíjel úplně zbytečně. Jestli jsem teda viděl dobře. Jsem viděl, že on umřel. Sakra, ten má dlouhou sekeru. Jestli se mi to zdálo. To se mi nezdálo. No, teďka uvidím, co se mi zdálo, protože se odeberu do říše snů. Už se stalo. Tak, zahájím to sprchou. Poslední pokus. No a tady teda nevidím moc šancí. Protože tohohle vobluďáka, a jak tady mám dořezat, to teda fakt nevím, když se tady ještě motají tyhle ty... Jsem ve vzduchu v seku a on mě sejme. Nasekat, ne, on mě tady bude přehazovat. To nejde nasekat. Jde? Obroto. Tak, no, kdybys tady byl sám, tak jsi úplně blbej. No, co tady s těma ostatníma? Sice ani nechtěl, ale zadařilo se. No, se mě vysadil na strop. Ne, nechte mě, Ježíšmarjá, vy lamy malý. Já s nima stejně nechci šaškovat. O, já jsem ho zabil. Cože? To jsem nečekal teda, ten byl nějaký měkký. Zachránil jsem princeznu, ale... Krále zabil Blesk? Ti nevadí? Vesničany jsem zachránil. Konec. No, mír byl jenom dočasný. Bez zlatý sekery skutečný mír nemůže být získán. Takže tady mají připraveno na čtvrtý díl. Jo. To bylo všechno. Takový rychlej konec. Žádný... Jo, ještě něco se děje. Jo, tudy, že jsem šel. Jo, to mi ukazuje, kudy jsem šel. Aha. Jak jsem si tam mohl vybírat ty jiný cesty. Skóre 342, to asi není moc. No, a co teď? To jako všechno? Mám odmáčknout? Jo? No a když já si dám teda start. A tady si vyberu tohodle zakletýho, nebo co je tohle, to nevím. Ženská má nějaký kratší divný meč. Tohle opičáka si vemu, nějaký indián na půl. Ještě to zkusím s ním trochu. Oh,
Ukáž, vyzkouším na to je. Hmm. Když se rozeběhnu, můžu dát takovýhle odběrák. To ještě žije, jo. Tak já nevím, jestli to mám zkoušet ještě jedno. Abych prošel ty místa, který jsem neprošel. Ale tenhle mi připadá nějaký jako neohrabaný. Aby měl pořádný útoky. Jednou praštím a všichni umřou, to se mi taky nezdá úplně. Ale bude mít jinou magii. Ježiši, já jsem ji hodil. Šutrová magie. Ale mohlo by to zabít to, no, aspoň že ho to zabilo a vypadlo to z něj. Tyhle ty draci, ty jsou divný. Nebo šneci. On to není drák ani. Ani nevím, jestli tam ten, tam to byl drák, že jo? Ten, co plival ten jezdící oheň. To byl ale naprd. Dvakrát, oblíznutej, třikrát. A mrtvej. Jestli to byl teda on. To je už jen away, že jo? Ne, to není away. To byl furt on, jo? To není vůbec účinný. Moc se mi tady nakládaj. Asi nebude moc dobrá postava tohleto. Jste mě dál? Jo, tohle je to ježdění. Zkusím nabrat aspoň maximální magii a hodit to, co to bude za efekt. To bude nějaká sopka určitě. Vstaňte, ať vás můžu zabít. Jo, on mě zabije? No, nečekal jsem, že mi to s takovouhle postavou půjde takhle blbě. Hele, on radši sám skočil dolů, to je blbec. Teď se rozeběhnu. Oni umřeli. Au. To je ještě neovladatelnější než ten chlap. Musím zkusit pak ženskou, ta bude asi ještě lepší. Čekat. Když on takhle skočím. Ježíš, vypadni. Skočím a kopnu a letím. Jo. A když skočím a dolů kopnu, tak takhle plácnu. A můžu mlátit takhle dolů, anebo normálně rovně, anebo se můžu krejt. Lidu. Vy nejdete, nepřátelé. On se tady vysadil. Tak, ukaž se. Nekrej se. Jo, takže on se bude krejt i tady. V prvním levelu. No proto. A co když tě takhle plácnu? Tohle taky určitě může vykryt. Jo, takže teď si vyberu kam chci jít. Nešel jsem minule náhodou nahoru. Tam jsou nějaký hroby. Já jsem ke hrobům asi šel, že jo? Ale jinak jsem šel vždycky, no. Tak já půjdu dál, schválně. No, mi
to ukradli, já jsem si to vzal zpátky a vůbec nic jsem na tom neviděl. Takže, teďka ke hrobům nejdu. Teďka jdu do nějaký chatrče. 13 skóre. A Hamlet. No, nevím, co to je. Uvidíme teďka. Hezký. Vodopád, jezírko. Ježíš, já jsem byl tak hodnej, že jsem ho nezbyl. Šel jsem od něj pryč. A oni mi to teďka tady sečtou. Tak. No, oni se zpamatuje z toho skoku, to je strašný. Strašná doba, nemůžu tady do vody. Nemůžu, kdyby mě to třeba vyléčilo. Ani za plot nemůžu skočit. Ty tady strážíš, prosím tě, zabiju tě a budeš mi klid. Tam někdo chrápe, vůbec ho nezajímá, že tě zabijím. To bylo probuzení, co? Až do smrti. A hele, už mám největší magii. A na ty ženský funguje líp, se zdá. Tady jsou nějaký dobroty. A nepotřebuju. Teď mi připadá, že mám konečně nějakou sílu. Teď se ukáže pravda. Počkej, já hodím bombu. Ať vidíme. O, šutry. Kulatý šutry. Ale nějaký blikavý. No tak to nebylo moc hezký teda. A ještě ultra krátký. Ten chlap tam měl ten vír takovou dobu. Čekejte, já si to tady pozbírám. Co ty tady jezdíš, dej to sem, nemáš na to řidičák. Au, já taky ne. Ruční práce je vždycky rychlejší. Než tady na nějakým slimákovi chodit. Tak teďka si mám vybrat kam chci, já půjdu nahoru. Rozmlácený barák. Jsou rozmlácený okna i zdi. Já mám furt pocit, že potřebuji střílet s tím šnekem. A on jenom vyplazuje a se pak divím, že to nestřílí. Pojď sem, sakra. To jsi nečekal, co? A taky ne teda. Ono mi to uteklo. On mi utek šnek. Je tohle to možný? Jau. No já jsem takový nejvohrabanej, no. Jsem zvědavý na tu ženskou. Nebo tam ještě potom ten vlkodlak, nebo co to je. Tady to prostředí nic moc, ale ta voda je dobrá. Ta se mi líbí. Sem, nebudu na tebe skákat, prostě tě takhle vyřídím. No dobře, jak teďka bych mohl skočit. Já jsem chtěl sice plácnout. No já nej nedošáhnu. Zahozeno. Zabito. Jsou mrtví oba. No a ještě jedně zajímavé. Hele, to jsem já. Já jsem zakletej já. Co znamenají teda ty červené značky pod mojím profilovým náhledem? Hranatý šutry a vosnatý šutr. A opravdu bojuju sám proti sobě. Jau, tak to se sám se zabiju. Ještě tady hodím pár šutříků malinkých.
Až ono se zvedne taková doba. No, aspoň jednou jsem ho trefil. Teď jsme se plácli oba. Musím se podívat, kdy mi přibude ta značka červená pod tím. Jau. Čekat, co když udělám, to jsem nechtěl, ale vyšlo to. Tohle plácnutí, tak to mi nevíde. Plácnutí je naprd, to musím časovat správně teď. No, a stejně mi to nevyšlo, no, takže úplně na nic, to nechci. Je tu hej. Teď ho opustí zlá duše, promění se v normálního. Jsem pořád naživu. Neboj, zničím nepřátelé okolo tady. Dvě many. A mám pořád ty dvě značky. Takže cesta. To je ta džungle. Ale tentokrát je ta džungle ve tmě. To nebylo předtím. Předtím džungle ve tmě nebyla. Se tady ještě nedozvím. Pořád mám dvě ty značky. Začíná mi to vrtat hlavou úplně nejvíc z celé hry. Co to je, k čemu to je a kdy to dostanu. Máme zelenýho plajzáka. Právě mě zabili. Když se připojím. Už tady se musím připojovat, no tak to není dobrý. Tak, ještě nemám maximum. Pořád dvě značky. Jak to, když jsem do ní plajzal a nic? Jako vždy, samá nespravedlnost všude. Jsem to ani nechtěl nalejzat. Teďka bych tady neměl být. Bych někam utíct. No, vyšlo mi to. Tenhle s tím dlouhým jazykem je docela dobrý. Asi nejlepší z těch všech. Sakra. Nejde trefit. No. Tak pojď. Ježíš, on umře. Sakra. Doprčit, to jsem úplně nechtěl. No tak já musím zabít nejdřív tady ty ostatní, protože tady s tou se nedá nic dělat. Proč nehodil ten skok normálně? Proč ji netrefil? Hrozný. Pane bože, co to jsem si to vzal za postavu. No a teďka jsem si zase nevšiml toho. Už mám ty značky 4, no. A kde jsem je vzal? Za to, že byl ženský nebo co? Nějaký nesmysl. Nekrej se a mlaď na druhou stranu. Nahoru půjdu. Tohle ale musím rozbít, tady nemůžu nechat. Čtyři značky.
Není to síla té many, toho kouzla, že teďka to bude štyrkový? Nějaký štyrkový efekt. Teďka to se dozvíme tady, tohle si vemu teda. Plný srdce. No, maximum, mám to pořád štyrkový, možná čtyři efekty, že to má ta mana teďka. Po čtyři animace. Předtím jsem měl to tornádo, mlhu a sprchu. A jedno jsem asi minul. To by mohlo být ono. Nevíš, nevím, proč by to bylo takhle. Co tady dělá tady to cedule? Když tady je k ničemu. Stejně bude tak dlouho skákat, až ho vemu. Praštím s ním o tu ceduli. To nepřežil. Tak já se od něj odrazím. A jak od něj letím, tak ještě do té nohy mě sekne klidně. No, uvidíme, až hodím bombu teďka. No, teď nevím, jestli tohle to je nějaký boss nebo ne, ale jich tady hodně, tak já to hodím. Jestli mi zmizejí všechny ty značky. Tak pošlu na ně koule. Nezmizí, no tak nevím, co to je. Opravdu furt ještě nevím. No tak celou dobu čekám, až se zvedne a on ne, nezved se. Až dostal kladivem po palici. A už je tu hej. Tohle máchnutí je lepší, to se tak dlouho nezbírá ze země. Že musí se dělat speciálně, musím dát dolů a zmáčknout. No, po něm. Co je tohle zase to? Chují efekty. Co? No takhle, aha. Mě zdrhli předtím. Sakra, může být? Tak kam jdu teďka? Co to je? Nějaká záclona? No to jsou písky. Duny nějaký. No jo. Takže čtyři značky. Až zabiju ženskou, jestli se objeví další značka. Proč? K čemu by to bylo? To jsem chtěl udělat já na něj, se rozeběhnout. Že než se mi to povede, tak to udělal on 10x dřív než já. Zabije tady ten malej prďola. Hodím obranu radši. Zvedneme šutry do nebe. Tohle bych si mohl vzít, když je to na prd. To znamená, že mě zabijou. Moment. Ne, mně to nefunguje. Snad je všechno v pořádku. Ale já jsem mrtvej, no to se nedá. Se nedá, tady, tohle je úplně blbej robot. Proč robot? No, blbej drak a blbej ten
ta postava, se kterou hraju. Strašný. Oboje strašný. Už mám zase půlku, před chvílí jsem umřel, už mám zase polovinu. A to nechci. Ale prostředí je to zajímavý. Já nechci tohodle hňupa, jenže když budu hrát znova, tak neuvidím ty další cesty, kam jsem se nevydal původně. Bych musel hrát zase celý znova. S jinou postavou. Proč jsem si vybíral tohle? Hele, tady už začínají ty černý, to znamená, že jsem někde v půlce hry. Strašně pomalá, neohrabaná postava je tohleto. No, teď se mi dokonce i povedlo to, co jsem chtěl, a vůbec nikoho to netrefilo. Mám pořád ty čtyři znaky. Čtyři znaky, nevím, jestli tady byla nějaká ženská mezi tím. Jestli to s tím má vůbec... A co to je za nesmysl? To nemůže mít s ničím společný. Teď jsou tady ženský. Hodím bombu. Ale nový efekt. Vypadalo to nějak podobně. Au. Tak ty mě zabijou, jo, tady nemám šanci. S chlapem bych ještě tady zkoušel normální věci, ještě bych si myslel, že to vyhraju. A klidně bych mohl, ale tady s tím. Ženská umřela, žádnou značku mi to nedalo. Jsem to přežil. Wow. Kostra, to tam mě dodělá. Hola. Jedno zmlácení a je po ní. Jau. Na mě jednou šáhnul a je po mě taky. Ne, tuhle postavu teda nedoporučuju. Hrozný. Jestli jsem si u toho chlapa stěžoval, že ty útoky musím čekat, než je on dodělá, že to hrozně trvá, tak tady je to ještě jednou tak horší. Kam to jdu? Tak mě kam dolů pod obraz. Na poušti se stmívá. No, jasně. Už je tam zase ten robot. Budu mu říkat robot, ale no teďka. No tak jako vypadá tako to břicho, že má takový robotický, když na něm někdo sedí. No a on ho má bílý jenom. Ne, netrefí ho, nikoho netrefím. Tak pojďte, vy si sem budete sedat a já vás budu z toho sundávat. To je dobrá nabídka, ne? Docela to funguje. Au, tohle jsme si nedomluvili. Připojím se, mám pořád ty značky. To je nehratelný, tahle ta postava, to je strašný. No, konečně se chcípl, já ho tady nechám a jdu pryč. Dej sem jídlo. On to sebere místo, aby kopal. Prostě to dělá věci, které člověk nechce. Teď se to třeba brání, když nechci. No, teď se zase sbírá jabko, když nechci. A ono je to jedno, mám stejně plno. A je motači. Taký zelený. Cože na ně bylo za taktiku? Skákání ne, že jo? A třeba tady u tohoto skákání bude fungovat. Asi ne. Jo, u nich byla taktika je prostě jenom zmlátit. Takže nejdřív vyřídím tady ty okolo. Bych mohl vyřídit takhle. By se měl dát hned, že jo, byl by oslabený. Ty kostry. On to ještě nedodělá, no to je jasný. Otočený na druhou stranu. No, tady do něj nemůžu sekat, on do mě sekat může.
tohle vždycky vyskočí, už vidím, že mi plácne, nemůžu nic. Mám nula, tak si tady hodíme pár šutrů. A nesmím k němu blízko. Hodíme si pár šutrů. Jo, to vlastně nejde, že jo, tohle dělá, tak proč se o to pokouším? Ne, já jsem chtěl. Abyste mě neobklíčili, já se tady půl hodiny tady dělám jedinou věc a to, že se snažím rozeběhnout. Cípnu. Au. Musím někde sbírat ty znaky. A to, že oni už nemotají. Jako když neskáču, tak nemotají nebo co? Teď už musí být mrtvej. Tak. Ne, zase lezou z země, takže musím mířit dolů. Tak. Jídlo. Ale jo, stačilo ji nakopnout. Jak to, že jsem kopnul? Jo, protože tam je nepřítel, tak ono to pak dělá jiných matin. Takhle na sucho, ne? Hora. Tak tady jsem nebyl. Hora smrti. To nezní moc povzbudivě. Ani to nevypadá moc vábně, teda zelený hory. Tady je děura. Dobrý, tak tady mají výhodu oni, dobře. Tak. Všichni chcípli nahromadě. Co mi to teďka rozeběhlo? To nebezpečí, že když se chce člověk jenom pomalinku přiblížit k díře, tak dá jenom dopředu, ťukne dopředu, to ještě málo, tak ťukne ještě jednou dopředu a to už se rozeběhne. Vy půjdete. Proč to... Ale po mně, jdu já. Proč to mu nedalo pěstí takhle? Oni si radši normálně umřou. Já ho chci hodit do díry, pojďte sem. Ne, tady si člověk prostě nemůže ani hodit nepřítele do díry. Kolik mám těch znaků? Pořád stejně určitě. Vlastně, už se nikdy nezmění. Ještě to tady zakouzlím. Já nevím, teda. Nechci, nebo to chci. No, musím se rozmyslet, takhle to dopadlo. Má dlouhý jazyk, je to dobrý. Kdyby tady mohla být někde děura, že bych tím jazykem ho tam takhle hezky sfouknul. No, sekni mě. Já nevím, co proti tomu mám dělat, když už vidím, že on takhle skáče a půl hodiny tam visí ve vzduchu. Tak já tam jenom čekám. No dobře, jste mě to odbavili, takovýho krámu. No zbavte mě i života, to taky stojí za prd. On je moc chytrý, on vidí, že na něj běžím. A tak do mě začne mlátit, abych si naběh. Jako jiné přátelé nemám rád. No zase, úplně stejně. Připojit,
předposlední připojení. Ne, na něj nemůžu se rozebíhat přece takhle. A co takhle ty skoky? Je to, že mu nespad na hlavu. Když ho přehodím přece, tak mu má spadnout na hlavu. Jestli tady budu lítat, ale úplně mimo. Teď si tady budu krejt úplně mimo. Ten má rychlý reakce, sakra, oni nejsou opravdu blbí. Oni počítají, koukají na mě, co já budu dělat. A podle toho se zařizují i na dálku. To musím udělat tak rychle, aby on se nestihl zařídit. No. No, ježiš, zase díra, tato nějaká větší. Neměl bych se rozeběhnout, tak je to... No, nevím. No, radši ne. Tak, jednou jsem se zbavil. No, ale zase ten jeho výskok, s kterým nemůžu nic dělat. Teď jsem celou dobu házel magii, aby jsem tomuhle přesně zabránil té smrti a vůbec mi to nepomohlo. Vůbec mě to nepustilo k tomu jí hodit. Co to je? Nový útok? Natažená hlava? No on prostě... Já ho tam kombím. Masíruju mu tu kostru. On se v půlce řekne, že ne. A že začne útočit. Srdce, to je plná životnost. Jsem pomalej, to je strašný, nikam nedojdu. Až tam dojdu, tak už všichni dávno odešli. Kam se plazí tenhle ten? Já myslel, že odejde úplně. On se klidně vrátil. Co ta ženská? Vždyť seš tady. Aha, osvobozená. Tenhle ten prďola, kdyby do mě narazil tím břichem, tak by jsem to ani nepoznal. A tady mě složí klidně. Co je tohle zase? Zase samý nový věci. Já to chci zničit. To nejde. No hlavně, že to nezabíjí mě. No, kdybych... Možná bych to zničil, ale asi ne. Jenom by mě to mohlo přejet. Když bych byl ve správný úrovni. Vidíš tady ty... Ta šikmá cesta fungovala úplně divně. Mně to šlo, že se to drželo v té cestě. Takže já jsem šel dole doprava a ono to šlo šikmo nahoru. Co tohle za draka, já ho nechci. Jestli má bílý břicho, tak je to robot. Ukažte, já si ho teda vemu. Vypadá to, že nemá. No, tady zase ta bezpečná díra, tak to je škoda. Kolik jich tady ještě bude? Ale počká, tohle je nějaký úplně novej. On žere, on hryže. On je zahazuje. Pojď sem. No, že se taky musím trefit. Ten je dobrý, ten se mi líbí. Au. Ale ne, mi utek. To můžete vy. Mě zabijou ještě. A tady musím hodit magii na dvě ubohý kostry. A to ještě nevím, jestli mi to pomůže k něčemu. No. Tady já se rozeběhnu a ona to hned ví, že běžím a... Jo, teď si můžu zase vybrat, Ježíši Maria, tak já půjdu sem nahoru. Jo, a teďka. Teďka je to vidět. Já jdu doleva a ono to jde, tohle je, že jdu doleva. To jde šikmo. A teď už to jde rovně, protože jsem na rovině. No a mám jeden znak. Kde jsem o to přišel? To já to nezjistím. On mi to nikdy nějak neřekne. Záhada, zase bych se musel podívat. Ano, bych si to mohl někde přečíst taky. Nějaký způsob.
Hele, tyhle jsem tam minule ani neviděl, když jsem hrál za chlapa, au. Tak je trochu prošutřím. Teda je to furt ten samej, no, akorát, že má jinou paletu barev. Ten je ale ultra černej. No, jsem proletěl. Tady se nedá mířit, když to, ta rovina je vlastně šikmá. Teď jdu zpátky, to je zajímavý. Ne, to jsem nechtěl žrát. Si to zastaví a něco tady bude. No, já jsem to měl sežrat až potom. Pták je tady. Tak žádný překvapení se tady neděje. Ale kdybych zabil nejdřív toho ptáka, tak nemusím si dělat starosti s těma ostatníma, protože oni taky chcípnou. Jau, jau, jau. No, co jsem s ním dělal? Jsem prostě normálně byl na dálku. Tohle není dobrý. 3 hodiny, než se z toho zmátořím. Když k němu zkusím jít takhle nějak nablízko, když nebude zrovna skákat, to ona se bude vždycky, když k němu půjdu nablízko, že jo? Jo. Dobře, takže nablízko k němu nechodit. Nestát k němu zády a takhle ho zabít, no tak já nevím, já mám krátkou ruku, nevím co s ním. Takhle ho mají znout ve skoku, jo? No, nevím teda úplně, jestli vyjde vždycky. Možná musím majznout, až když budu těsně u něj, a ne předem. Ne, teď to taky nevyšlo. Jsem vzal jednou ranou dva. Au. Se bojím. Tak. To není dobrý tady bejt. Jdu pryč. Asi do někoho praštím. Tak. Všechny na jednu hromadu vyřídím. Ne, ne, to jsem nechtěl, to byl renonc, to ne. Dobře. Vyšuměli odsaď. Ten taky už vyšuměl. Tak to bylo těsný teda. Dobrá práce, ale to nebude tak lehký, že jo, příště, no jasně, úplně stejná váška, takže odpal. Stávej. Oni se lekli. Všechno tady nechali radši, když mě viděli. No, takže to byla ta hora. Hora smrti. Teď, hele, pták. To je jak v jedničce, ne? No, něco podobného. Ha, to je dobrý. Au, a je po mně. To je taky dobrý. No ale je... Kolik? Jeden znak mám. Je uprostřed komba, on vyleze. A začne si tam dělat svoje věci. Kdo to kdy viděl? Já myslel, že už umírá, když letěl takovým obloučkem. Ne, zabij mě místo toho. Všichni umřeli, když jsem se tady na ně připravuju skočit, no. A ten jediný, který žije, tak ten mě tady zmasí. Jo, já letím dopředu, takhle, aha. No ale to znamená, že tady už bude konec, tady to přece dál nepovede už, ten pták není tak velký zase. Jestli teda to tady přežiju vůbec. No snad ta koule.
Ten skok prostě musím hodit až později. Ne, to je na nic. Tady zmasím úplně normálně. Druhej pomáhá zase. To neuvidím, kam ten pták vede. Tak, uvidím. Ne. Já mu chci vlíst na hlavu. Mě tady opravdu chtějí zabít. No, to je přesně to. Když neudělám ve vzduchu máchnutí tohleto, ale udělám ty nohy, se odrazím a pak hodina, než spadnu zpátky a oni mě mezi tím ještě, než dopadnu, tak mě zmasej. Archanti, tebe už dodělám. Tak. Ježíš, furt tady ještě něco je. Jídlo. Ještě jedno. A magii mi taky můžeš dát, tak. No já opravdu nedojdu na konec toho ptáka. Musím hodit v obranu tohle. S touhle postavou se to nedá. Pruhy nahoře, dole mě tam trošku víc rozčilujou. No já do něj mlátím, že jo, místo aby to přibralo i toho druhýho, tak ten druhý ho zachrání. Je to, o čem jsem mluvil, že buď mlátím, nebo nemlátím, no. No já se opravdu nepodívám. Tohle je určitě celý level. Teď tam ještě nebude konec, až tyhle zabiju, jestli. Ale přijde tam další dávka. Jsem nechtěl, já jsem chtěl máchnout. Tuhý. A, takže teďka bude boss. Zajímavý. No tak to teda je pěkný. To teda nevím, co tady s tím. No to není boss. Jsou tyhle jednoduchý, akorát, že mě zabijou. Metr vejš, tak ho to netrefilo. Akorát mě zabije, ale akorát nesmím být. Hodím bombu. Nesmím házet to kopání na začátku. Musím až těsně před ním, aby on na to nestihl zareagovat. Tak, všechny tři hezky. Tak se mi to líbí. A tenhle už porušil partu. Au. Ale minule jste tam byli tak hezky nahromadě, jděte tam znova. Tak, ne, ty blbče nalevo. Co ty se tady do toho montuješ? Ne, bude se do toho montovat. Tak tě přetáhnu, tak. Ty už taky umři. Jsi tady dost dlouho, ne? Ani utíct nemůžu, protože jsem pomalej jak slimunic. Ještě zabije 10krát. To jsem nechtěl, já jsem chtěl udělat máknutí. No a utíkám, dokonce skáču pryč a ne. Teď už mě nezabiješ. Já vím, že si to myslíš, ale to ti nepomůže, tak. Ježíš, ona do něj stačila jedna rána a mě tady zabijí. No tak já jsem se tam nedostal nakonec. Tam žádný konec nebyl, jak jsem říkal, no, ale já myslel jsem, že dojdu aspoň na konec toho křídla. A teďka už jsem rovnou v hradu, jo. No tak tentokrát tady s tím to ale nedohraju, že? To jsem se k tomu bossovi ani nedostanu. No, takže už jsem zase tady u ptakopiska. Hodil jsem v obranu, aniž jsem nechtěl, chtěl jsem jenom odmáčknout ty keci. No tak ať aspoň ví, do čeho jde ptakopisk.
Zkusím na něj taktiku, kterou jsem zkoušel teďka. No, to bude fungovat. Aha, nestíhá reagovat, když to použiju, to máchnutí těsně udržky. Tohle jsem nechtěl, to je blbej útok. No, no dobrý, takhle dorazím. Ale nešahy na mě. Sakra. Ale už mi to nějak přestává fungovat. No. Ne. Je zajímavý, že tohle vykryl, nebo to byla náhoda. On vykryje i to máchnutí. Někdy. On by mohl mít dost, ne? No, to je dost. Opustí ho duše. A dostane bleskem. No a tady skončím. Myslím, že se nedostanu ani k tomu bossovi. Žádný připojení už nemám, pokud vím. Počkat. Ne, já jsem ho měl dodělat, než tam přišli tyhle ty blbci okolo. A myslel, že tam jdou rovnou, ale pak jsem si později už všimnul, že tam nikdo jiný nešel. No, tady to máchnutí. Sice super, ale když máchnu moc brzo, tak pak dopadnu a nic mu to neudělá. Musím mu to máchnout přímo do ksichtu. Ježišmarja. Na tyhle to nebude fungovat, jo? Na tyto skákání nefungovalo, no jasně. No, tak už tady končím. No tam přijde druhý, ten mu pomůže. Oni hrajou, jak lidi by to měli hrát. Druhý hráč mu přijde pomoct vždycky, a ne, že mu přijde pomoct nepřítel. Ten má počkat, až ho zabiju, a pak tam jít teprve jako druhý na porážku. Úplně špatně naprogramovaný tohle to. No. Jo, takhle jsem to dělal. Skočil jsem, on začne napřahovat a pak ho teprve praštím. A když začnu dřív, to je na prd. No, tohle je taky dobrý. Co to bylo? Co si tam sednul? Myslím, že už dostali dost, někdo by už mohl jít z kola ven. Kromě mě teda. Oni se tak střídají, aby jeden nedostal moc velkou nakládačku. No, tak teď jsem dostal nakládačku já. A to bude konečná. Teď je to konečná. Takže ani jednoho zeleňáka. Game over. No ale dostal jsem se daleko. Tady s tou příšernou postavou. Rychle zkusím jinou. Hamlet. Tmavá džungle. No, zkusím ještě ty dvě postavy, ale jenom tak na kraj kousek, abych zjistil, jaký mají kouzla. Protože chlap měl vodu. Tenhle ten opičák měl šutry. Ženská, co může mít ženská? Blesky bude mít něco. To měl přece ten trpajzlík. Tak já to hodím hned na ně. Tady na začátku. Ještě někdo vyleze, tak. Taky v ohně. Nebo ne taky, vlastně v ohně, no. Takže ženská má v ohně, takže samozřejmě musím našetřit na to největší ohnivý. To. Ježíš, tam má divný útok. Takovou šavličku, kraťonku. A je rychlý. No to je paráda, ježíš, když se to hrá hrát.
Na rozdíl od té opice, co jsem měl předtím. Jdeme. Jo, počkat, ještě jsem nevyzkoušel speciální útoky a všechno. Se všechno musí vyzkoušet. No, teď já to tady zkouším a takhle to dopadá. To není moc dobrý útok, ten, co tady zkouším. Je to sem. My tady poumírali. Nechci dolů. Z toho se... Sakra, teď jsem kvůli němu vyhodil. Nějak jsem sléz, no. Tlačítko dolů jsem zkoušel, ale teď to nešlo. Teď vypadá, že to šlo a rovnou jsem hodil. No nejde. Možná jenom slezla, aby mohla hodit tu magii a zase na to nalezla. No. To bylo asi nejlepší. Takže z toho asi nejde slíst. To se mi nezdá sice, ale je to možný. Tak, ženská nemá žádný ten znak pod fotkou. No, že bych měl nějak hodně životnosti, že by mi to nějak šlo, to se taky říct nedá. No, normální seknutí ve vzduchu, hurá. Oni mě nenechají nic vyzkoušet. Zase mě někam posílají. Potřebuji vyzkoušet spodní útok, ze zhora skočit dolů, to zapíchnutí. No, a to je asi všechno. Ještě budu zkoušet tady, jak to dopadne blbě. No, to byla kopačka, to je to místo toho zapíchnutí. Půjdeš dolů. Nepůjde. A teď umře, jo, aby ho tam nemohl schodit. Uhne. A můžu vlastně schodit i na druhou stranu. Ne, on se bude držet uprostřed teda. Tak si umři. To bylo dobrý. Ty padej. Ty taky půjdeš někam. Tak. Není vás tady nějak hodně. Bych řekl, že minulých tady tolik nebylo, ne? Tak, všechny jsem skázal dolů. Tadle je dobrá. Sice má asi nějakou malou životnost. Sice má stejně velkou, ale možná i víc berou. Nevím, ale hraje se s ní dobře. No, to je úplně jiný. No, takže místo zapichování má kopačku. Ale nevím, jestli mi k něčemu pomůže. Tak ještě ten útok dolů. Má takový sklus. Kung fu sklus. On to nic moc teda. A krytí. Takhle. Tak potřebuji nazbírat magie. Já na hřbitov asi nepůjdu. Půjdu normálně tady dál. Aha. Nejdřív mi pustí na hlavu tady to. Parchanta. Taková dvojkopačka dolů. Taky nevypadá blbě. A jenom se krutí. Než já nepoznám, co ubírá víc. Takže půjdu sem. Zloději kradou, tak si to vezmu zase zpátky. Sakra, málem jsem to nestihl. Potřebuji ještě dvě flaštičky, abych mohl použít mega sopku nějakou. No, tady je ta pěkná voda. No, čekal jsem, že to sejme i toho tlusťocha.
Ta noha. Jsou vyřízený všichni. Ta je rychlost. Tu hej. Ne. Já bych řekl, že tohle seknutí bude brát víc asi. Nebo nevím, zase seknutí je jenom na tlačítko, jo. Ty kopačky se musí udělat kombem dolů a sek. Takže je to složitější, takže by to mělo být účinnější. A hlavně to kopne dvakrát, takže to člověk, když to udělá někde blbě, tak ještě má druhou šanci, že to druhý kopnutí něco taky zasáhne. Když to ty ostatní postavy, nebo hlavně ten opičák, má jedno a konec. Ten chlap má sice taky jedno, ale takový přes celou šířku záběru. Tak. A teďka mám maximum, ale to hodím ještě. Mě ty ještě zabiju, jsou lamy. No nemám u něj stát, když stává, já vím, no. Dva jako jeden. On chcípnou jako jeden. Tak ty tady vylezou všichni a já to není hodím. Tak, sopku. Ne, tak drak to bude. Oooo, tak to bylo pěkný. To jo. To bylo dobrý. A ještě bych zkusil prostřední, aby jsme viděli. Prostřední efekt. Co je? Ježiš, já se tam kryju. Co je? Ono zachránila ženská. Jau. No a ještě mi si tam do toho vlezu. No ale to je jedno. Já potřebuji sebrat tři flašky. Dobře, chtěla jsi to. No, líbí se ti takhle trapně umřít. Tak já půjdu zase horem třeba. Počkáte, já to musím vymlátit. Dobrý. Jsem přehodil oba na jednou. Jo. Ještě potřebuji... Ne, nepotřebuji jednu flašku, že ne? Když já nevím, kdy to ten efekt dělá, ten střední. Ten největší to dělá, když mám asi maximum. To není podle těch čtverečků, ne? Teďka by to podle mě mělo házet druhý efekt. Ale to už by mělo házet asi hned na začátku. Tam jsem měl dvě, nebo neměl. Vlastně ne, jsem měl jednu. Takže teďka to zkusím. Jo, je to nový efekt. Takže je to asi podle těch čtverečků. Což znamená, jako když jich seberu raz, dva, tři, čtyři, tak už to bude házet ten největší, to se mi nezdá. No takže tohle by stačilo. A já bych chtěl zkusit ještě tam tu postavu, no jenže toto musím vypnout, zapnout, protože tady se z toho nedá vylíst. Takže já to vypnu. Moment. Musím chvíli počkat. No a teďka to zkusím za tu poslední postavu, co tam byla. To je ten vlk nebo co to je. Tak. A ten bude mít určitě blesky, protože tady nevymyslí nic jiného. Přeberal od toho trpajzlíka. Takže jdu sem. Tady někdo vyleze. A? Mlha. Už tady bylo u chlapa. Tohle je taková ze strany na stranu. Jsem se nepodíval, kolik jsem měl těch flašek, jestli jednu nebo dvě. Ale tohle bylo taky tak jednoduchý efekt, že to bylo asi ta jednička.
Tak, zmasit, zmasit. Když vyskočím, tak dělá kopačku. A když dolů, tak udělá takovýhle. A to vypadá dobře. Ta noha došáhne daleko. Tohle taky došáhne jako přes celý obraz skoro. Tak ten taky vypadá dobře. Takhle se kreju. Rychlej taky je. Tak tenhle a ženská se mi líbí asi nejvíc zatím. Počkat, ještě spodní útok. Ocasem. No, tohle krytí a jinak to je asi všechno. To je dobrý. No jo, takže teďka hodíme druhý efekt. Teď jsem měl dvě flašky. A to je furt to samý? Tak já nevím, jak to funguje. A nebo jsem teda předtím měl taky dvě flašky. Takže teďka se beru jednu flašku. Jednu flašku mám. Takže když ji teďka hodím, a tak to bude mnoha přece. No. Tak kdy to hází ty jiné efekty, to teda nevím. Podle těch čtverečků to není. Co jsou ty znaky pod tím profilem, to jsem taky nezjistil. No tak teďka leda, že budu mít za půlku ty many, a pak když budu mít plný many. Ryžu do hlavy. Ne, tohle nemám rád, když dělám. Z toho nemůžu nijak dostat. No, tohle taky nemám rád. No to jsou ty postavy moc pomalý, nebo já nevím, jak se tomu mám bránit. No, rychle hodit blok. Teďka jsem ho zkoušel na prázdno hodit čtyřikrát asi, a ani jednou se to nepovedlo, tak se mi to nemůže povíst v momentě, když ona začne skákat. Takže udělám tohle a je to. Ještě by mě zajímalo, když oni mi to odrazejí, tohleto skočení, jak dlouho se z toho zpamatovávám. Takže máme tady zase jízdu. Tak a skočil moc daleko. Co to? Já jsem se od něj odpink. Pryč. Tak to není dobrý. Ten místo přehazování se odpinkává. Čištěno. Protože to neschytala. Tak. Ještě někdo, pojďte. Nejdou na schvál, když chci. Když nechci, tak jich tam 100. Potřebuji manu, já mám 0. To asi umřu. Au, sakra, jsem se začal rozbíhat jen tak pro srandu a skončilo to smrtí, no. Jak běhá, to je dobrý. Asi životnost, ale manna. To je dobrý. Tak. Takže uvidíme, jak to půjde s tímhle. Já bych řekl, že dobře. Já bych je mohl... Ne, tohle nechci. Když takhle do něj hryžu, tak to hryžu právě jenom do toho jednoho. A on, když se tam přifaří druhý, tak to mě zmasí. Takže mám dvě many, to by byly zase mlhy. Takže já seberu ještě dvě, pak to hodím. Že bych si počkal naplno. Já si počkám naplno. Jdu do hrobu.
Takže teďka by to podle mě už házelo ten větší efekt, ten střední, protože mám víc než polovinu a nemám plno. Tak jsem v hrobu. Vím, že jsem sem neměl nabíhávat, ale stejně jsem to chtěl udělat, abych je měl tady všechny najednou. No, prostě nemám u nich stát, když oni stávají. Myslím, že jenom u těch lepších, ale zdá se, že ani u nikoho. No. No, takhle jsem se minule odrazil a pryč. Tak, ještě jednu manu. Ale já bych to musel takhle hryzat. A pak na nějakou stranu asi dát. Nevím. Ježíši, už jsem se tam viděl teda. Jsem utek hrobníkovi z lopaty. Dejte mi jednu manu. Tohle je docela nebezpečný to odrážení, když se mi to stane a nechci to udělat někde vedle díry. Ne, nechci to udělat, nechci! Ještě, že mi tam zastavil obraz, nebo co se stalo. No teď díra, všude kam se podíváš. Musím tam někoho šoupnout. Mě nenechají na pokoj. Ježiš, já jsem umřel. On nedolítne. Ten tam dolítne. Tak, konečně. A teďka mám ten znak pod tím profilem. To je jako počet lidí, který jsem hodil do díry. Taky zvláštní ukazatel. Ale nevím, jestli tam byl předtím, jestli je to ono. Ale aspoň už mě něco napadá, co by to ještě mohlo být, asi ta poslední věc, co by to mohlo být. Nevím sice proč, třeba za to jsou potom nějaký speciální body. Zdržuješ, já už mám stejně plno. Nevím, jestli to mám házet na tyhle lamy, nebo když už jsem takhle někde dál, já to si počkám na bose, hodím to na bose. No tak teďka jsem úmyslně utekl od toho, jak se tam zbudil. Moc mi to nepomohlo. Tak. Ne, teďka jsem neutek, ale pomohlo mi to. Tohle osvobodím. Tak. No hele, teďka mám druhý znak. A zase jsem si nevšiml, jestli to přibylo tímhle. To by bylo logičtější vysvětlení, kolik jsem zachránil lidí. Ale to stejně zachráním vždycky všechny, ne? Proč bych tam někoho nechával? Ale, to oba najednou. Tam jde. Takže spíš bych řekl, že to bude, kolik jsem zachránil lidí. Všude rozdávají manu, když mám plno. Já to budu muset hodit, protože já chci vyzkoušet ještě tu manu střední, že jo? Tohle je největší, tak já to zkusím. Toto. Už myslel, že to byl nějaký kás. Aha, blesky strpají zlíka, já věděl, že je někdo použije. No tak nic moc teda. Nejlepší byla ženská. To byla, spálila celý monitor. To byla nejlepší bomba. No a teďka ještě vyzkouším tu takovou tu prostřední. Ale mám, takže mám dva znaky. Teď někoho zachráním. Jo, nezachráním asi teďka. Musím mě nejdřív zabít. Abych to potom viděl jasně.
se tam hlásí. Zachráněná a přibyl znak. Mám 3 znaky a 4 znaky. Tak je to počet zachráněných. No. Škoda, počet hozených do díry bylo lepší. Se mi líbilo víc. Tady jsem měl hodit tu bombu. Takže to bych pak měl 0 a blbě bych šetřil na ty další. Jau. Co dělají? Ono vypadá jako, že kdyby nad tím přemýšleli, co chtějí udělat. Jau. Je po mně. Si je zbiju ručně, to bude rychlejší. Možná to bude rychlejší moje smrt, no. No. Zase mu pomohli. Neskoušej mu pomáhat. On taky může ovládat ten skok ve vzduchu, ten kostra. Ten kostra. To je takový parchant. On to vždycky vykreje a pak do mě ještě rovnou, dokud tam já ještě mlátím, tak ještě se rozeběhne a napíchne mě na ten štít. Ale jsi tady už dlouho. Asi tady ještě chvíli budeš, teda. No, to je dost. No, to byl taky závěr levelu. To nemohlo být úplně jednoduchý. Tady nevidím nic. Nemůžete jít někam na světlo. Ne, on zdrhnul. Zrovna jsem potřeboval tuhle jednu. No, tak seberu ještě 2, aby to bylo opravdu lepší trošku, než by to mělo být stejný. Takže zase setmělá džungle. Nevím, teda na čem to závisí, jestli na postavě, se kterou hraju, anebo na něčem jiným. A zase tohle točení. Zase umřu. Jsem mrtvej. Na ženský jedině kopačka má, ale včas. Teda ne moc brzo. Já když jenom letím, tak ona neví, co chci dělat. Ale jakmile už začnu kopat, tak už se chce začít bránit. Ale když to dělám těsně nad její hlavou, tak už nestíhá. Na špatnou stranu. No to, tady byl vidět ten podvod. Já jsem kopal správně, ale nebyl jsem úplně na její úrovni. A netrefilo jí to. A ona ze stejné úrovně udělala útok a trefilo mě to. Zkoušel na mě pupek, ale nevyšlo. Byl jsem rychlejší. No, konečně, potřebuji many. Ne, počkat, tuhle už nechci. A nechci to největší, já chci menší právě. Tak pojďte. Ale tady mám zase 2 k zachránění. Co tam čumějí a nic nedělají. Co má znamenat? Mě tam jako terorizovali, já je teďka osvobozuju. Jděte, ne? Oni nejdou, dokud žijou. Ty vězeňkyně. No to je dost, hele.
Aha, jsem za to dostal asi život. Když jsem zachránil 5 lidí nebo kolik. Co to bylo? Já jsem chtěl utíct a on tam dal nějakou koupačku speciální. Jsem takhle útočil a pak jsem si to rozmyslel a chtěl jsem utíct nahoru a on dal koupačku nahoru. Ten tady stojí, nic tady nedělá, tak ho zbiju. A teďka hodím speciálku. Ne největší, ale menší. Střední. No, ta vypadá zajímavě. Ale celkově nic moc. Ženská je prostě nejlepší. Nejrychlejší, nejlíp bojuje, nejlepší chmaty má a nejlepší magie. Takže to jsem vlastně už vyzkoušel všechno. Takže ještě si hodíme jednu tady. Tak. No ještě jednu. No a bude to všechno pro tuhle tu hru. Sice jsem ji dohrál s připojováním, ještě že tam bylo hodně připojení. Ježíš, já jsem ho zabil. Počkat. Ještě vyzkoušíme, co se stane, když nepůjdu dál, jestli se tam zase objeví nějaký černý kostry jako v prvním díle. Ale to bylo na automatu, protože tam je potřeba trestat hráče, když nepostupuje, aby neblokoval automat, ale tady možná nic nebude. Uvidíme. No takže za mě dobrá hra. Když to porovnám s tou jedničkou, tak je to podobný. Možná trošku hezčí místama. Místama zase ošklivější, no záleží jaký level. Je dobrý, že si tady můžu vybírat různé cesty, ale možná by bylo lepší, kdyby ty levely, které jsou tam, jak si vybírám, že jdu jinou cestou, tak ten level kdyby nebyl jako vedle, ale byl za, že by ta hra byla delší a prošel bych všechny levely. Tak by to bylo možná lepší. Takhle vybírat si ty cesty, tak jako obejdu kus hry, dobře, pak to hra uznává, můžu jít jinudy. No, nevím, no, furt mi to přijde takový jako v dnešních RPGčkách, kde si vyberu, jestli se přidám k tomu nebo k tamtomu, k nějaký gildě nebo k něčemu. A tím pádem přijdu všechny ty questy v té druhé, jo, kam jsem nemohl jít kvůli tomu. Což tady jako je to malá hra, takže si to můžu projít jednou tak a je to dobrý, ale podle mě možná lepší by bylo dát ty levely za sebe, aby to byla prostě delší hra. A prošel jsem všechno v klidu. Takže tohle dobrý, grafika pěkná. Ty postavy, no nevím, proč tam zbytečně cpou tady ty další. No, úplně by stačilo zase ty tři základní, co tam byly předtím. Nevím, proč je tam na začátku trpaslík, který je tam ukázaný, ale nemůže se za něj hrát. Mně to teda nevadí, já jsem za trpaslíka nikdy nehrál. Protože mě to za něj nebavilo, ku podivu. Jsem zjistil, že většina lidí chce hrát za trpaslíka, protože je prej nejlepší. Já jsem hrál vždycky za chlapa a občas za ženskou. A já jsem to taky nikdy extra nějak moc nehrál. No hele, nic tam nebude. Takže já se tady zabiju, aby nám to třeba něco prozradilo ještě. Takže ty postavy jako tenhle ten... Tady za tu se hraje dobře. Až na to odskakování, teda když on se zakousne do toho nepřítele a potom někam odskočí, kam vůbec nechci. Tak to je trošku nebezpečný. Ale jinak za tuhle se hraje dobře, za chlapa se hraje tak nějak jako ani nic dobrýho moc, ani nic moc špatného, ale spíš takový lepší. Ženská je úplně perfektní, včetně těch kouzel, ty jsou super. Ty má nejhorší tady ten, nějakou hnusnou mlhu jenom podokola. No a potom ten nejhorší je ten opičák s těma šutrama, no to je hrozný. Hrozně pomalej, hrozně než se zvedne, než něco udělá, nemůžu furt nic dělat, vím, že na mě jdou nepřátelé a on se tam teprve zvedá a všechno udělá pomalu, i když je silnej teda. No, hrozný. Když ve vzduchu vyskočím a udělám ten kop a teď on to zablokuje nepřítele, já se odrazím a ještě letím vzduchem, tak během toho, co tak pomalu letím a padám, nehledě, že se potom budu půl hodiny zvedat. Tak ještě během toho letu mě může někdo trefit a sejmout, což se několikrát stalo dokonce. Jak je to pomalý, že to stihnou. No, takže za mě by tam stačily ty tři postavy základní, ale když už to takhle změnili, tak jako nevadí to, aspoň je tam navíc něco.
ty, co měli oblíbenýho trpaslíka, mají teda smluvu, těm se to moc líbit nebude. Což nechápu, no asi kvůli nějakému příběhu, že trpaslík tam něco vymýšlel, že jo, na začátku. Ale radši bych teda tu hratelnost upřednostnil. Oni nejsou schopni mě pořádně zabít rychle, je růza. No co se týká tady těch ještěrů, nebo co to je, ty jsou úplně na nic, podle mě. Akorát to tam otravuje. Protože, nevím, no, ty volizovače. S těma se jako něco dá dělat. Ale že by to bylo nějak extra účinný nebo výhodný, to nevím. Ale možná ještě možná trošku, jo. Ale ten vohnivej, to mi přišlo úplně na nic. Protože on to hází takovým blbým a hrozně pomalým způsobem, že se tím nic nedá trefit, a když ty nepřátelé ještě to blokujou nebo se tomu vyhejbají. Oni se tomu vyhnou a já teďka nemůžu rychle střílet za sebou. A jsem díky tomu víc zranitelný na tom. Na tom dinosaurovi nebo co to je. Takže jsem se tomu radši potom vyhejbal. Vůbec jsem to neřešil. No tady na té mapě mě jenom vadí to, že ono mi to ukáže tu mapu a pak zmizí a pak mi to ukáže ten výřez toho, kde jsem. Proč mi to neukáže rovnou tady to kolečko? A pak by to mohlo zmizet, abych viděl, že jo, tady to si musím vyfotit do hlavy a teď přemýšlet, kde asi jsem, kudy jdu. Protože z toho malého kolečka to nepoznám. No, takže za mě dobrá hra. Čekal jsem nějakou hrůzu. Když jsem viděl tady tu grafiku na začátku, tak ta grafika toho chlapa je z Golden Axe 2. Tam byl, nebo je to takový podobnější. Teda z té automatový, nevím, jak to vypadá tady na Mega Driveu, ta dvojka. Ta ženská pravda má takový zahnutý divný meč, ale hraje se za to dobře. Takže za mě dobrý. Ale super hodnocení tomu asi dávat nebudu. No. Úplně vyšťavený z toho nejsem. Trošku mě tam teda zaráží to, ty many, jak se hážou. To jsem teda, jak jsem z toho pochopil, tak asi jsou tam jenom tři efekty těch kouzel. Jedno, když mám málo many. Druhý, když mám průměrně kolem půlky many, nebo nad půlkou. A jedno, když mám maximum. Ale proč jsou teda ty many rozdělený na ty čtverečky? Proč, když hodím maximum, tak mi to vyhodí všechny many? A když je hodím jenom nějakou, když nemám maximum, tak mi to nehodí všechny many. Asi jenom v tom čtverečku. No a každopádně jenom tři kouzla, že jo? V jedničce to mělo těch, nebo efekty. V jedničce to mělo efekty, myslím, že po každý flašce jiný. Nebo tak nějak to bylo, nebo aspoň myslím, že jich tam bylo víc. Aspoň mi to tak připadá. No a co se týká náplně té hry, tak tam mi zase přišlo, že oni tam furt od začátku do konce recyklovali tři nepřátele. Nebo vlastně všechny, ale hlavně tři. To je ten tlusťoch malej, který potom začal plivat oheň. Pak ten oštěpář, nebo kopíník spíš. A potom ještě někdo, ženská. No a to akorát v různých barvách a furt dokola, furt dokola, furt dokola. Potom tam byly ještě ty kostry, ale ty už byly trošku aspoň odlišnější. Sice taky jenom asi barvou. Takže že to bylo takový furt namíchaný, jako teď chvíli kostry, teď chvíli tyhle ty furt dokola, ty tři. Pak tam hodíme velkýho rytíře, pak zase kostry a takhle furt namíchaný. A jenom občas tam hodili nějakého speciálního velkého nepřítele. Že těch nepřátel tam bylo celkem málo, no. A když tam dali nějakého velkého, tak tam byl spíš jako takový nějaký poloboss. A pak je tam dávali třeba po dvou. Takže takový chudý na ty nepřátele mi to přišlo. Abych je trošku... A zase kdybych je omezil. Ty základní nepřátelé dám dál, tak by tam museli být nějaký jiný. To je taky blbý. Ale mohli tam být víc i ty jiný a ne furt to samý dokola, no. Akorát jinak obarvený. No mi přišlo takový škoda, no. Tady třeba na konci nebo někde v nějakým hlavním mezilevelu dají tady ty dva, dobrý, tak je zabiju, no a pak zase zabijím furt ty samý dokola. No většinou to dělali u těch her, takže tyhle ty, co byly hlavní vlastně bossové, tak potom už tam recyklovali jako normální nepřátelé a měli méně životnosti.
což taky není úplně dobrý. Je to taková lamárna, ale furt lepší, než tam zabije furt ty tři začátečnický. No. No ale zase mě přišlo, že někde tam na pozadí stál ten nepřítel, anebo nějaký ten zajatec, který tam měl... Ty nevím, jestli to byl nepřítel nebo zajatec. Asi to byl zajatec, když jsem ho nezabíjel. Který tam žral něco, animací žraní tam měl. Úplně nová postava. Je nakreslená, má animaci. Ale jako nepřítele tam nedají. Tam dají ty tři základní a hotovo. A tohle, aby tam jenom žral na pozadí a odešel, to tam s tím se kreslej. No, takže nevím. No. Takže já bych tomu dal hodnocení průměrná hra, ale lepší taková. No. Rozhodně to není nějaká katastrofa, kterou jsem čekal. Protože třetí díl, o tom jsem vůbec nic nevěděl. Ale vím akorát, že jednička je super, dvojka už se mi nelíbila. Je na automaty. A o trojce jsem ani nevěděl. No. Tak jsem čekal, že trojka bude úplně něco hroznýho. Ale je to z roku 93, tak to asi vysvětluje to, proč je to ještě dobrá hra. Kdyby to bylo něco novějšího, třeba na PlayStationu jedničce, tak to bude 3D, úplná spatlanina hrozná. Takže je dobrý. A tenhle level se mi taky líbil. Že je originální. Udělali kratonký level. Jenom tam naházeli víc nepřátel. Ale zase tady vidíme ty začátečnický nepřátelé furt dokola. A že jenom na tom ptáku jdu z jednoho křídla na druhý a to je celý. A není to ani dlouhý, že natáhlý na nějakou hrozně velkou vzdálenost. Je to prostě nevím, 4 obrazovky. Když to normálně těch obrazovek třeba 10 nebo ještě víc. Takže za mě dobrý, lepší průměr. Já to teda vypínám a můžu jít vylosovat hru na příště. To máme tady, trojku. Odstranit. Potom tady máme ještě jedničku a dvojku. Jednička je jasná, ale dvojka na Mega Drive, to by mě zajímalo. Jestli to bude jako na automatech, anebo něco takového. On je to totiž zjednodušený tady ta trojka, než ta dvojka na automatu. A je to podle mě lepší. Takže tady posílíme platformy, respektive odečtem, jak dlouho se budou ještě posilovat. Tak a vylosuju, z čeho budu hrát příště. Tak co pak tam padne? A bude to NES. Bude to NES, posílení zabralo. Nanesu, jo, NES je tady posílený dvakrát, takže to se není čemu divit. A co to dělám? Tak. Takže co to bude? Nějaká nesařina? Sky kit. Zase nějaký kit. Nestojím o vaše kidy. Doufám, že to není dětská hra. Že je to sice kit, ale... Nějaký velký kit. Nijak nevím, co to je. Takže ještě losu náhradníka číslo 1. Kdyby náhodou to nešlo hrát. POF. Prisoners of War. Prisoners of War. To jsou ty jiné. Zajatci, váleční zajatci. To je, myslím, hra se zaměřovačem jako Operace Vlk. Teď jsem to přeložil. To, kdyby mi někdo řekl, hrál si Operaci Vlk, tak nevím, co je to za hru. Je to Operation Wolf. To jsem hrál snad na Commodore 64. Určitě, jo. Protože na Amize už to byla blbost, myslím. No, takže... Ale nevím, jestli tohle bude ono. Jako podobná hra se zaměřovačem a střílet vojáky. Ale možná, že jo. A ještě náhradníka číslo 2 si dáme do seznamu. A to je Labyrint. Tak to vůbec netuším. To bude asi něco logického. Možná. Tak vylosováno máme. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí,
Najdete tam i možnost, jak mě můžete podpořit, získat za to odznak tady pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou podpoříte, a ta bude posílená a častěji se losovat jako ten NES třeba. A nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na NESu Skykida, nějaký dítě, který bude v oblacích. To snad nebude, to bude třeba nějaký simulátor letadla v oblacích. No. A to mě teda vůbec nenapadá. To mi nepřipadá, že to bude nějaký simulátor. Spíš bych řekl, že to bude nějaká plošinovka, ale Sky to asi taky nebude v oblacích, co by to tam bylo. Jako... Takže vůbec nevím. Vůbec netuším. Jenom doufám, že to nebude nějaká dětská hra se šaškama. Nebo s klaunama. Šašek a klaun, to je asi něco jiného. Že jo? Šašek je u krále a klaun je v cirkuse. Klauni jsou horší teda. Tak uvidíme.